A vy už sledujete konferenci Czech Set Go, kterou vám přináší Deloitte. Moje jméno je Lucie Hrdličková a vítám vás i u druhého dne programu zaměřeného na digitalizaci Česka. Dnes se konkrétně budeme bavit o e-governmentu a podpoře státu v roli inovací. Včera jsme s pomocí českých i zahraničních expertů hledali možná řešení pro digitální transformaci české veřejné správy. Diskutovali jsme také o tom, jaké nastavení daňového a legislativního rámce by mohlo pomoct rozvoji inovací. No a mluvili jsme i o tom, jak nastavit vzdělávací systém tak, aby byl připraven podpořit budování digitální znalostní ekonomiky. Výstupem dneška by pak měla být formulace konkrétní roadmapy, která by Česko katapultovala mezi top digitální ekonomiky Evropské unie. Ale ještě než zahájíme dnešní program, máme pro vás ty nejlepší okamžiky z prvního dne konference Czech Set Go. Podívejte se. Vítejte na konferenci o digitalizaci Česka, která vás přenese ze současnosti do budoucnosti. We have to be careful and efficient. We should not digitalize everything. We should go according to priorities. I'd really love the thought that we do have to have a vision first. Startups do play a key role in future economy. Digital transformation or going digital is no different than any other transformation, any other change management that we do. And the government should listen less to the IT part of Czech business sector that has strong interests in delivering to the state. Empower the public service to think outside the box. Digitalization is not about the technology, but it's about the people. We need to look at the skill cycle beyond what children just come out of school with. Because we need to be creative. When you are creative, you are able to offer unique and original solutions. And you can be only creative if you boost diversity. Good morning again. Let me start the day two after day one, when we had three panels focusing on digitalization, legislative environment, and people. At this first section of our discussion, we will have discussion with our speakers online, whom I would like to welcome. We will summarize quickly what we heard yesterday, what we believed the yesterday's priorities were, and then I will ask our guys online. Thank you for joining again to give us their opinion. In terms of what they believe. The priorities going forward should be. Yeah, and Eva actually. If you were looking at the initial video, Eva was quoted, talking about the vision. So that's something I'm gonna mention as well. So let me summarize quickly. Yeah, what we believe were the main findings from yesterday. First, definitely the lack of vision, and not necessarily only about. This is not about digitalization. This is about what is the overall vision for the state as such. Second thing was a huge topic of open government. How do we actually boost the cooperation between government and entities, being it an individual, business, non-profits, whomever, by opening the government in terms of data systems, clearly defined APIs. What is needed? Is it about technology? Is it about legislative change? Is it about solving the vendor lock that we have? The third topic
was related to education and reskilling. That was something that was also obvious, that that is needed. Without that, we cannot move forward. If you have people who are not capable of adopting, you know, different types of technologies, doing things differently, it will be very difficult. And there was third topic related to the third one, to a large extent, that sometimes people simply do not know what they could require. Yeah, that the push from the society may not be such, you know, as we believe there could be. Yeah, so we need to educate the people not in terms of the skills only, but also in terms of the understanding what is possible and what could make their lives easier, simpler. Yeah. So going to you guys, and let me actually first start with introducing you again, because not all of us and not all the people from the audience were here yesterday. And I will start with Eva, you know, Peterson, who is the head of Startup Estonia. That's a platform for startups, very active in Estonia. So again, welcome and thank you for joining us. Yeah. Thank you. Good morning. Siim Sikkut, government CIO of Estonia. Thank you for joining us. And Sten Tankivi, who is the president of Estonian Founders Association, right? And former CEO of Skype. So again, going back to the initial question, what do you believe after what you have heard yesterday and what I was trying to summarize now, what do you believe should be the priorities, what we should push and what we should try to accomplish? What would be your priorities? Eva. Yeah. And try to limit it to 3 minutes, if I may ask. Just to stress something about this vision. It's very important that this vision is transcending all political parties or all policies, all ministries, because really to achieve something great, big transition, you cannot really work in silos. And from that main vision, I think there could become like subvisions for economy, for healthcare, for education, et cetera, and in executing these visions, again, because they are very deeply connected, it has to be made sure that there is constant alignment between, you know, what has been done and what's going to be done in each area. And talking about startups, it's very important to see really what is the real potential of the people and what resources are there in Czech Republic to really solve the world's biggest problems, because every country is different, and you may very well be the leader in the green transition or making big changes in healthcare, et cetera. So first you need data to really see who are the people active in the startup community, what are the most prosperous industries, where you really could make a difference. And of course, have a really, because execution is key, as we know, to have a long-term and sustainable plan for executing these ideas and to really allocate also resources to do that. Yeah, thank you. So Siim, what would be your view on the priorities going forward? Well, good morning, first of all, and glad to join you for the beginning of the second day. Well, my angle, obviously, is all things digital in the government. And I think yesterday we spoke actually in many panels about that part. I still want to stress that actually, you know, look, the things you should be proud of, because quite a few things have started to happen in digital government in Czech Republic by putting in place the platforms, the legal rules and so on. But what clearly sort of has emerged from Estonian journey is a few sort of lessons learned. First of all, that you know, scaling it out matters. So scaling it out through the government, and you know, I understand that there's quite a bit of thinking in terms of what governance mechanism to put in place for that. Clearly, somebody should basically strongly lead that part, even if all the ministers have to do their share.
somebody that we steer with a direction, kick them in the butt every now and then things will happen across the whole government like that. So the governance mechanisms, the levers to make sure that agencies are transforming themselves, these are very important to put in place with the proper incentives. But second thing, I think a lot of Estonian journey has been exactly to say that, look, let's use and reuse as much as we can between sectors, joining forces, you know, with private sector to take up whatever is good from there, but at the same time reusing and stuff from other countries. So I mean it's very easy for me to say, if there's anything from Estonian experience that's useful to do your next things in Czech Republic, just ask. So we in Estonia have shamelessly copied what others have been up to. We took our national identity from Finland and you know, improved on this and then gave it back again. We build solutions with other countries regularly. So my point being, there's so much we can build on each other in collaboration to actually take things forward. And my third thing, I want to say something about the vision part that Eva started on. What's been my personal experience is that to rally people behind a grand vision in talk is very, very hard. But in that sense, if there's enough critical mass that share the vision and you get going, you get building on it, then magic will start to happen. If you have seen online the videos about sort of, you know, how one random guy dancing in the field gets everybody else to dance, it's not that because he says that, hey, come on, people do dance now, but it's because he's dancing. So my point is that, say, if there's, you know, critical mass of people in government, in industry who walk the walk in a certain vision and the direction, others will start to follow if they see the fruits of it. So in a long, complicated way, I'm trying to say is that, look, just do it. If there's a plan, if there's a vision ahead, just start building for this and others will follow. It's not that we all can somehow agree in rhetoric before. It's the deliver, it's the doing that matters in the end. Yeah. Thank you. Thank you for the points. That's right. Good. Thank you. So, Stan, it's your turn. Yeah, good morning. Great to be here. Haven't been in Prague in person in a while, so for this eliminator. I think my main message or summary would be that while we talk about visions and planning and all these nice things, I think it's crucial to leave a lot of space for experimentation and sort of grassroots innovation. So if you look at the Estonian startup scene, for example, and I'm sure that some of these things were mentioned yesterday, but in 2006, we had like maybe 3 or 4 startups. And 15 years later, we have 1,100. And all of a sudden, like with this gradual tickling of people working on their specific ideas, like 1,000 teams working on 1,000 different ideas, all of a sudden we have 3% of the economy doing purely digital exports. And if you plot that line to the future, the beauty of exponential growth is that in 2030, this is going to be 1/3 of the economy. And one thing that I've seen over and over again globally is that when regular people look at exponential growth, the story is always the same. In the beginning, for a few years, nothing happens. And then some success comes out of the sudden and nobody realizes it. It's like the overnight success for an entrepreneur who has been trying for 10 years. And that is the phenomenon that you want to capitalize, is that you can set the vision as a nation, you can set a funding plan for green technologies for the next 3 or 5 years as a government. You cannot centrally manage and top down order creative and innovative people to build specific things. Like, you cannot centrally plan for solutions all the time. And so it's a delicate balance of how do you set the top down vision and rally people around them and fund the initiatives that you want just to boost them faster. Mm-hmm. But how do you create the space for a very sort of a wide variety of technologists, designers, anthropologists, social scientists, legal experts to actually do their thing and do the things that they are much better than you or anybody else trying to give top down orders. And some of them will fail. So the society needs to be extremely comfortable with failure as well. And some of them will succeed. The beauty is that if 10% succeed, but grow at least 10 times each in what they do, then already their entire portfolio of ideas starts elevating the entire country and the economy. Yeah. Now, thank you for your input. So in the last moments of our discussion for today, when I try to summarize, it's obvious that vision is important, but again, and it's something that we can agree on, that only top-down things will not work.
it goes to the old proverbial that culture eats any strategy for breakfast. You know, if you have people behaving in a way, if they share the same vision, the same behavioral patterns, then things start happen, no matter what you know somebody's trying to impose from the above. One thing that I also heard is maybe still the government could do something like say, okay, but these are our priority sectors. Yeah, maybe this is something that we try to adjust, you know, whatever that means. It could be legislation, could be EU subsidies, whatever we have available in that respect. But again, you know, going to the first point, that may not be that important. And also, the people should start understanding, which is again about the behavior, that what is available, you know, what is actually done in other countries, what we can replicate. Yeah, we should not be too proud of, you know, building everything by ourselves, which actually to a large extent is a you know Czech culture. We should really be, as you said, shameless about copying and using things that you know are already there. Yeah, so that's actually very good advice. That was also something that we had in the questions yesterday, not necessarily answered. So anyway, thank you very much for sharing. Yeah, it was really really helpful. And now we will have our Czech discussion in Czech language. Yeah, trying to conclude based on what you shared, and obviously we will share those findings with you as well. So again, really appreciate it that you invested your precious time, and thank you, and bye-bye. Thank you. Thank you very much for inviting us. Bye. Good luck. Digitalizace určitě hýbe světem a myslím si, že to je velmi dynamické téma. Takže když se bavíme o digitalizaci státu, tak to není o tom, že bychom teď jako soukromá sféra řekli, tak státe konej a digitalizuj. Myslím si, že proto, aby se digitalizace nastartovala a ubírala tím správným směrem, tak je strašně důležitý, aby probíhal dialog a spolupráce mezi státní správou a soukromou sférou a aby jsme společně hledali řešení, jak co nejrychleji, jak co nejlépe digitalizovat. I v rámci proběhnutých diskuzí zazněla inspirace z řady dalších států a spousta zajímavých názorů, které nás určitě v tomto směru můžou posunout dopředu. Já si myslím, že je důležité, aby tenhle ten dialog pokračoval a abychom v tom všichni sehráli svoji aktivní roli. Myslím si, že pro konkurenceschopnost České republiky v mezinárodním prostředí může pořád být obrovským benefitem, pokud se nám to podaří posunout dopředu. A domnívám se, že aktivity jako ty dnešní diskuze, jako ty dnešní a včerejší, které probíhaly, určitě proto můžou být katalyzátorem. Cesta Česka mezi top 10 znalostních ekonomik EU v roce 2025. Dobrý den. Vítám vás na druhém dni naší konference, která se zaměřuje na digitalizaci, na to, jak posunout Českou republiku víc ke znalostní ekonomice, ke službám a produktům s vyšší přidanou hodnotou. Máme za sebou první den a pokračujeme praktickou části, kdy se budeme snažit definovat priority a říct si, jak s nimi dál pokračovat. Než začneme, rád bych poděkoval našim partnerům, kteří s námi do toho šli. A teď si taky dovolím představit naše panelisty. Máme panelisty ve studiu, máme i některé panelisty online. Takže začnu tady v našem studiu, kde teda začnu od osoby, která mi nejbližší, teď myslím tady fyzicky, což je Eva Pavlíková z Česko Digital, což je nevládní organizace, která se zabývá tím, že se snaží propagovat digitalizaci a zjednodušovat lidem život, nejenom občanům, ale i lidem ve státní správě.
Martin Ján, člen představenstva Škody Auto, náš zástupce velkého průmyslu. Pak tady máme Martina Bouslava, náš právník z Deloitu. Dobrý den. Vlada Dzurilu, možná není potřeba představovat se všemi jeho tituly, generální ředitel NAKITu, ale já mu říkám digitální ambasador České republiky, pokud s ním bude souhlasit. Josef Kotrba je náš chairman Deloitu, Deloitu Česká republika. Pojďme tedy k našim přátelům na obrazovce. Takže Michal Pěchouček máme, ano, máme Michala Pěchoučka, který je technickým ředitelem Avastu, ale také ředitel Centra umělé inteligence v ČVUT. Matěje Chytila, který je poradce náměstka hlavního města Prahy, se kterým jsme už povídali včera, a Radim Polčák, vedoucí ústavu a práva a technologií v Masarykovy univerzity. Takže pánové, taky vás tady vítám a díky za účast. A pojďme tady začít diskuzi, na kterou máme teďka asi hodinu a půl. A pokusíme se si říct, co teda by mohly být ty priority. Pokusíme se, aby tahle konference neskončila jenom tím, že se zavře voda, že si potvrdíme, že digitalizace a změny jsou důležité, ale jestli jsou tady věci, které mezi námi, jak jsme tady v téhle budově, nebo i s našimi diváky, nebo s jinými organizacemi, budeme schopni pragmaticky v dohledné době posunout a nabustovat tu změnu, o které víme, že je potřeba. Předtím možná mi ještě dovolte shrnout, co se dělo včera a jakým způsobem probíhaly diskuze nebo tři jednoduchá interview, které jsem měl ráno s kolegy z Estonska. Myslím, že co nám z toho vyšlo, byly 3, 4, možná 5 věcí. Ta první byla diskuze o vizi. Myslím, že i ranní interview, který jsme tady měli, potvrdilo, že vize je potřeba, že nestačí jenom počkat na správnou krizi, ale možná je potřeba tomu jít trochu naproti. Tak to byl bod číslo 1, kterým bychom se měli trochu zabývat. Bod číslo 2 byl určitě, říkejme tomu, open government. Government otevřený jak ve smyslu dat, systému, dobře definovaných APIs, otevřený tomu, že ať už ve spolupráci s různými subjekty, jako jsou jednotlivci, firmy nebo neziskové organizace, ale i pro tyto nevládní organizace všeho jdou samostatně, aby mohli používat infrastrukturu státu a budovat své vlastní systémy, aplikace, tak to byla jedna důležitá oblast. Bylo zřejmé, že to je komplexní, že možná dokonce tohle bych chtěl svou vlastní konferenci a diskuzi. A určitě bylo taky zřejmé, a lišily se názory na to, kde je v tomto problém. Je tady názor o to, že to vlastně funguje, to v pohodě, až po názory, že je potřeba rozhodně řešit legislativní, regulatorní požadavky. Je potřeba se podívat na to, jak ty systémy ve státní správě vypadají, to znamená ta technologická změna, která je potřebná. Ne všechno se dá dobře otevřít, ne všechno se dá udělat za rozumné peníze nebo bezpečně. A třetí oblast byla vendor lock-in, což je prostě specifická situace České republiky, kdy technicko-právní stav vztahu s dodavateli ve státní správě velmi těžko umožňuje to, aby se kdokoliv do toho, kdo státní správy dostal nebo se na ně napojil. Takže to bylo další téma. Třetí téma bylo vzdělávání, ale vzdělávání jako ve třech dimenzích. Jo. Nejenom to vzdělávání, jako standardně chápeme, to vzdělávání do úrovně, řekněme, vysokého školství, ale i reskilling těch lidí, kteří se musí
přestěhovat se sektoru, které mizí. Bylo to ale také o lidech ve státní správě, na které se často zapomíná. Jo? Takže tohle byla ta třetí část. No a potom to, co zaznělo i ráno od našich přátel z Estonska, co vlastně ty lidi chtějí, jak moc tyhle věci musí jít a mohou jít top-down, zhora. Jo? Myslím, že je potřeba zapracovat na tom, aby občané si uvědomovali, co můžou chtít, jo? Co mají požadovat, že se nemáme bát ty věci převzít zvenku, jo? Ukázat, co je možné a vyvolat tak tu společenskou poptávku. Ale taky nejenom poptávku, i to, že lidé převezmou svou iniciativu, což se teda mimochodem hodně váže k bodu 2, otevřený government, schopnost si třeba naprogramovat svou vlastní aplikaci pro svou firmu, pro své přátele v obci nebo na ulici. Takže to je rychlá rekapitulace toho, kde teďka jsme. A já bych vás v té první části diskuze požádal všechny o rychlou validaci těchto témat a možná prioritizaci zároveň. Jo? A prosím krátce, protože nás tady opět hodně. Je nás tady hodně ne proto, že bychom nutně potřebovali tolik lidí ve smyslu počtu a kapacity, ale protože potřebujeme opravdu různé pohledy na tuto problematiku. Takže já v tomhle případě teda začnu zase ze strany online a možná bychom mohli začít Michalem Pichoučkem. Já vás tady vlastně mám takhle vpravo, tak začneme s tím. Děkuji, vy jste otevřel spoustu zajímavých témat a já nechci každý se komentovat, protože to bych zabral veškerý čas, co dáváte k dispozici všem řečníkům. Tak jsem chytnul jedné myšlenky, která mi přišla zajímavá, a to je ten open government. Myslím si, že to je velká challenge, že to je velmi důležité a určitě se o tom dneska budeme tady bavit hodně. Mně přijde zajímavé, že government nakonec bude vlastnit a vlastní jako velké množství privátních informací o svých občanech, stejně jako technologické firmy dneska už vlastní poměrně sofistikované behaviorální modely chování uživatelů po internetu. A já jak dlouhodobě volám pro zvyšování transparence sbírání privátních informací technologických firm, tak si myslím, že vlastně public by v kontextu open government mohl být takovým lídrem v tom, že by vlastně uživatelům internetu a svým občanům pomáhal rozumět a chápat, jaká privátní data o uživatelích schraňuje, jakým způsobem se o ně stará, pro co je používá, komu je eventuálně poskytuje, abychom my jako uživatelé internetu a občané státu dobře rozuměli, jestli privátní data, které stát spravuje, jsou v dobrých rukou. Já si vlastně myslím, že nebude vlastně nikdy možné chtít po státu, aby neměl moji biometriku, jenom bych třeba nechtěl, aby moji biometriku sdílel jiným způsobem, než takovým, s jakým budu souhlasit nebo o kterém budu vědět. Dneska je to hodně zajímavé v kontextu Bank ID, kde se privátní informace vlastně sdílí za účelem autentikace. A já si myslím, že autentikace v té digitální ekonomice bude velká oportunita. Okay. Matěj chytil? Jestli můžu poprosit. Ještě jednou díky za pozvání, dobrý den. Bych zkusil krátce navázat na to, co zmínil Michal Pechouček. Myslím si, že ty priority, jak jste poskládali, nebo jak jsme společně poskládali během včerejška, měl směnavý velký smysl. A myslím, že abychom se k ním dopracovali, tak potřebujeme vlastně trochu posunout způsob, jakým uvažujeme o státu, veřejnosti a o vztahu mezi nimi. Michal Pechouček dobře říká, že vlastně otevřená práce nejen s daty, ale vlastně s procesy a s tím, co veřejná správa dělá, může velmi pomoct celému procesu digitalizace, jak jsme o něm mluvili včera, jak o něm mluvíme. A myslím, že by tomu hodně pomohlo, kdybychom asi ty principy, o kterých rádi mluvíme, které vlastně pomáhají digitálnímu sektoru růst, uplatňovali i ve veřejné správě. To znamená, zmiňovali to kolegové z Estonska před chviličkou, kdybychom pomohli i tomuhle těžkému sektoru snížit trochu averzi k riziku, zvýšit kompetence a posílit tu ruku, kterou vlastně napřahuje
směrem ke startupům, směrem k firmám, které teďka mění své business modely a digitalizují 106. To je pro začátek. Super, díky. Radim Polčák. Dobrý den, děkuji za slovo. Já se trochu usmívám, já jsem právník a pokud se bavíme o otevřenosti těch vládních struktur, tak u nás je třeba zajímavé, že Česká republika neví, kolik tady v současné době platí právních předpisů a nemá žádný nástroj, kterým by jejich úplná znění zprostředkovala lidem. Čili my jako lidé máme rok 2021, se nemůžeme od České republiky dozvědět, jaký je obsah platného práva. Takže to, o čem tady hovořil Michal Pěchouček, to už pro mě představuje naprosto luxusní rovinu úvah. A myslím si, že to ale souvisí a souvisí to i s tím, kdo má vliv na definici veřejných politik v téhle oblasti a na vlastně to, jak vypadá v reálu ten náš e-government. A můj názor je ten, že až příliš velký vliv mají dodavatelé IT pro stát. Důsledkem toho je mimo jiné třeba i to už tady zmíněné Bank ID, které si myslím, že je víceméně k ničemu, kdybychom pořádně udělali EID, elektronickou občanku, jako to mají třeba právě v Estonsku, protože tam nemají 15 identitních systémů, ale jeden, tak to může fungovat. Ale když budeme stále poslouchat firmy, které dodávají státu tady tyhle ty technologie, tak se prostě nezbavíme toho lock-inu, nejenom vzhledem teda ke vztahu mezi dodavatelem a odběratelem, ale i vzhledem ke státu a jeho politikám. Jasně, díky, díky. A teď začnu zase z téhle strany panelu. Josefe? Já jsem se těšil, že budu tasený až na konci. Ne. Opravdu vykolejil, musíme to střídat. Že jsem málem spadnul ze židličky. Já zkusím, já udělám to, co udělali mě panelisti včera, to znamená unesu téma. Myslím si, že to, jak ta data jsou sbírána, že by měla být pod nějakou ochranou, měla by mít velice jasně definovaný režim, s tím jednoznačně souhlasím. Ale to, co udělá Česko digitálně, není ta brzda nebo ta kontrola, ale je to ten zákaznický zážitek, který bude stát poskytovat svým uživatelům, nám občanům. A tam bych chtěl jaksi razit úplně nový heslo, který jsem zrovna vymyslel, a to je stát je e-shop, stát je retailová organizace. Pracuje pro 10 milionů zákazníků, z nichž dobře, jako myslím, že takový 2 miliony se to nenaučí, protože všechci je jim 70 let a ne každý 70ník vládne internetem. By the way, to neznamená, že žádný 70ník nevládne internetem, jako máme docela digitalizované důchodce. Ale ten stát musí být user-friendly, musí se to dobře ovládat, musí to být pochopitelný a musí to mít podobnou tvář. Vlastně kdykoliv se setkáváme s nějakými elektronickými výhonky státu, tak je to po každý úplně jiný zážitek, jako kdyby to bylo z jiný planety, ne jako z jiného státu. Takže abys neunesl to téma, jo, jak s tímhle samozřejmě se dá jenom souhlasit. Dobodeď. A myslím, že to teda udělá jenom ten stát? Nepotvrzuješ teda tím to, že to, co nebude stíhat stát, anebo to, co nebude schopen dělat tak rychle, může právě vyřešit to, že se otevře víc, že i věci na frontendu vlastně může dělat někdo jiný? Proč bychom nemohli mít třeba 3 konkurenční frontendy do katastru nemovitostí a stát by se postaral o bezpečnost dat, o to, že ty data existují a tak dále? Že by jako stát nevyráběl frontend, ale jenom interface, myslíš. No, tak to je hodně revoluční, to, ale myslím, že postoupíme v panelu. Tak jsme se přirozeně dostali. Vlado se s tebou vypořádá, jako vůbec bych se s ním nemazal. Dobře, ale máme panel, aby jsme to někam posunuli. Že? Takže. Jo, tak já unesu myšlenku. Ale ne, já se navážu. A ono, ten precedens tady je z roku 2016 a je to EET, bez ohledu na to, jestli ho někdo má rád nebo ne. Stát vystavil rozhraní, garantované rozhraní, ale rozhodně nikomu nic neříká o tom, jakou má používat pokladnu nebo něco. On garantuje to, že do 2 milisekund vlastně odpoví vždycky a to je to garantované rozhraní. To znamená, to je ta odpověď spíš na to, že tento směr jde používat a chce se využívat. Já si myslím, že teď vlastně v tom, co bylo řečeno ohledně e-shopu, tak začíná se to hodit hodně.
protože se tvoří katalog služeb, který ta první varianta, která byla někdy v březnu, tak nebyla dost uspokojivá, protože všichni si řekli, OK, stačí, že mám datovku a stačí, že pošlu formulář datovkou, který v pohodě může být i naskenovaný, tak to my jsme říkali, že ne, že musíme jít jako minimálně do formuláře interaktivního, aby se dal zpracovat na konci, aby byl prostě jednoduše zpracovatelný a dál využitelný, ale říkáme potom ještě služby. To znamená teď, co budeme v září, jestli se nepletu, co už bude nová verze katalogu služeb, co jsou vlastně jednotlivé produkty jednotlivých firm, když si to tak vezmeme, tak by měl být už úplně ambiciózní a ten, který chceme naimplementovat do 3 let. Ono, jak to dneska vypadá a jak vlastně, aby jsem pokračoval v té e-shopové terminologii, tak my bereme, že vlastně každé ministerstvo má svoje služby, to znamená, to je jejich katalog služeb, jejich katalog produktů. Oni se mají starat o to, aby ty jejich produkty byly co nejlíp prodatelné všem. To znamená, aby byly uživatelsky přívětivé, aby to fungovalo, ale i na těch jejich stránkách. To znamená, ten jejich portál musí být s tím, že se přihlásím a uspokojím sám sebe, že vyřídím všechno, co potřebuji na tom daném portálu, ty dané firmy, když to tak vezmu, například to může být klidně Apple, Samsung, nevím co. Ale každý, kdo má tu danou službu, sype to do společného katalogu služeb. To je vlastně nějaký sklad obrovský, či už Auzi, Amazonu, nevím koho, všeho. A vlastně nad tím obrovským skladem stojí potom portál občana a z toho portálu občana skladám životní události napříč těmi jednotlivými rezorty. To znamená, já jako podnikatel, když mám zaplatit daně, tak vůbec nechci vědět o tom, že se musím přihlásit na finanční správu, potom Českou správu sociálního zabezpečení a taky na zdravotnictví, to znamená na pojišťovnu, ale přijedu na jeden portál, ve kterém vlastně tyhle ty 3 služby mám a vlastně celé tohleto můžu zažít tam, když to tak řeknu. To znamená, že ten e-shopový příběh existuje a řeší se i tím způsobem, jak vlastně do portálu občana doplnit aplikace 3 stran a co vlastně v nich garantovat. A jak říkám, jako ten hodně dobrý precedens v tom, to je EET. Jenom, aby jsme si to ujasnili a dostali se zase na tu praktickou úroveň, protože určitě filozoficky se shodneme. To není filozofie tohle. Ne, tomu rozumím, ale teď ta otázka toho, že udělali jsme EET a to je jasný, zřetelný, souhlasím s tím příklad toho, jak máte jasně definované rozhraní a máte 3 strany, které si to udělají po svým, když respektují ta pravidla. Moje otázka pořád je, přes to všechno, co bylo teď řečeno, nepotřebujeme teda přesto něco, jako je PSD2 pro government, jo? Něco, co bude definovat tohle obecně, všechny ty rozměry toho, od otapička, bezpečnosti a všech těchto věcí, abychom si to prostě zjednodušili a otevřeli to opravdu obecně? Já si myslím, že ano. A za mě jako ten svatý grál je, že vlastně každý občan má svoje API. A to znamená, on rozhoduje o tom, že kde co zpřístupnit, samozřejmě něco je dáno, tak jak říkal pan profesor Pěchouček, ale je to i o tom, že vlastně já pak můžu rozhodnout, kde sdílím svoje data. To znamená konkrétně, a může to být i vůči soukromým subjektům, to znamená, když už vlastně funguje bankovní identita, do které se přihlásím, když budu či už řeším utility, nebo řeším, já nevím, e-commerce, nebo cokoliv, tak já nasdílím prostě to, co oni potřebují, podívají se na mě a tím pádem vlastně je to úplně bezpapírový styk, který vlastně potom posouvá celou digitalizaci úplně na jinou úroveň. Souhlasím. A teď možná nahrávka Martinovi, jo? Úplně ideální vlastně. Je to tak, za mě rozhodně i z té naší včerejší diskuze vyplývalo, že klíčový téma by mělo být zlepšit ten prostor pro spolupráci mezi soukromým a veřejným. Tohle to je určitě jedna rovina, která EET je určitě dobrý příběh, ale bude potřeba ho vlastně jako mnohokrát multiplikovat, aby se opakoval, aby se stal standardem. Pro nás jakoby v té právně technické diskuzi tam trošku vystává jedna priorita a to je otázka zadávání veřejných zakázek, protože ona je to prostě, je to potíž zadávání inovací. Je to dneska hodně cesta pro odvážné, to znamená člověk, když zadává něco inovativního, tak to není tak, jako když si objednáváte 1000 stužek, ale prostě musíte vlastně v tu chvíli na začátku dost ani nevíte, co vlastně budete potřebovat zadat, co budete objednávat. A dnešní, řekl bych, zakázková kultura tomu moc nenahrává. Jo. To znamená, musíme, určitě bych nechtěl jít cestou dalších 20 novel, jak jsem včera říkal, zákona o zadávání veřejných zakázek, našeho rekordmana v novelizacích, ale myslím si, že dává perfektně smysl, aby jsme byli v té praktické rovině prozkoumat ty dneska existující cesty a spíš zkusit možná i metodicky těm zadavatelům ukázat, jakým způsobem mohou jít, pokud hledají nějakou inovativní dodávku. Není to jednoduchý, říkal jsem, že to je cesta pro odvážné.
ale myslím si, že i ten metodický pokyn by později mohl možná do nějaké míry obměkčovat kontrolní úřady a samozřejmě později případně bohužel soudy, aby ten člověk, který touhle cestou půjde, aby neriskoval. K tomu možná doplňující dotaz. A není teda zase zpět dobře definovaný rozhraní a do jisté míry přenesení právě té aktivity, iniciativy, investic na třetí stranu, teď myslím stát, občan nebo firma a třetí strany někdo, kdo nějakou takovouhle službu vyrábí, ale byl ve své vlastní diskreci, na své vlastní riziko, jo, v rámci svých vlastních investic, může být do jisté míry řešení tohle problému. Jo. Chcete reagovat? No. Já jenom jsem chtěl, může a samozřejmě je, ale zase záleží v jakých případech. Já zase vezmu jako úplně reálný příklad a to je například teď hodně zmiňovaný COVID pás a podobně. My potřebujeme rozhodně aplikaci, která bude verifikovat. To znamená, když se někdo prokazuje, že bude verifikovat. A můžeme se spolehnout, že všechny změny, které pojedou v rámci Evropy, že někdo udělá? Proč by to někdo dělal? Jo, na druhou stranu, firmy si můžou postačit tím, že otevřou provozovnu, otevřou velkou akci kvůli tomu, že naskenují a mají. A co když pro celníka bude potřeba něco jiného? Dá se spolehnout, že to někdo udělá? Proč? Jo, čiže zase, jako není to spása pro všechno. Je potřeba velmi přemýšlet nad tím, jestli vám někdo garantuje, že ty změny, které v čase se vyskytnou, takže reálně bude realizovat. Protože chcete něco vymáhat, tak potřebujete jako dodat, aby to šlo. Tak ona jedna věc je vymáhání, druhá věc je poskytování té služby. Já musím říct, že když Pavel tady vyprávěl těch interfejsech, byl jsem nejdřív docela skeptický a pak jsem si uvědomil, představme si, kdyby daně měly tenhle ten interfejs a banka mě vyvinula apku, teď jsem dělal daň z nemovitostí. Musím říct, že to byl příjemný zážitek. Ty paní z Berňáku byly nesmírně příjemný, byly strašně helpful, ale všechno se to dělo po telefonu. To množství lidského času, který strávili ty úřednice, bylo enormní. Přitom si dovedu představit úplně jednoduché řešení. Otevřu si internetové bankovnictví, začátkem května na mě jukne přiznání k daní z nemovitostí, je napojený na katastr, předvyplní mě tam některé pole, všechno věci, které jako jsme už všichni viděli jako ve svých firmách jako dělat. To jsou easy věci. I stát to umí. I stát to umí. Ano, teďka jsem se sčítal, plno věcí mě to předvyplnilo, nebylo to vůbec špatné. A jestli teda zase se pokusím nakolit, jestli můžu, protože ne, ta diskuse za mě jde správným směrem, ale pokud jsme slíbili posluchačům a sami sobě, že teda budeme hledat konkrétní akce a témata, jo, řekněme si teda, je to o tom, ne že tady nadefinujeme, na to nemáme čas, jo, ale není to o tom nadefinovat teda oblasti nebo domény, kde to dává větší smysl a pokusit se to nějakým způsobem posunout a nemít ambici samozřejmě to udělat cross, nemít ambici udělat možná něco, co je až příliš komplexní, jako ultimátní otevření a PSD2 pro stát. Není tohle možná jeden z těch kroků, na kterém bychom se mohli shodnout. I se obracím na kolegy na onlineu. Já jestli můžu, že jste mi trošku ukradli. A za mě určitě ten interface, to rozhraní je řešení, není řešení všeho. Já tam pořád tu zakázkovou část jako vidím, takže tu bych nechtěl, aby jsme ji zakopali, ale jinak samozřejmě masivnější dopad by mělo mít pro toho uživatele tenhle ten přístup rozhraňový. Já jsem možná ještě chtěla doplnit, jako když nás tam poslouchám, podle mě to, co nám tam jako jedna bod chybí, je ta srozumitelná komunikace. Protože když tady mluvíte o rozhraní a když tady mluvíte o systémech, tak na konci to děláme pro toho občana a děláme to pro toho úředníka. A pokud on nebude v tom vidět tu hodnotu pro sebe, tak nás v tom nepodpoří a nebude to využívat. Takže myslím, že to je jako jedna věc, která nám jako hodně chybí. A já jako absolvent ČVUT tomu rozumím, ale když se podívám na toho našeho občana, tak si jako nejsem úplně jistá. Takže myslím, že tu komunikaci srozumitelnou bych tam rozhodně přidala, protože si myslím, že to je jako často 50% úspěchu, aby to bylo dobře adoptováno. Myslím, že už byla přidána. Můžu krátkou reakci? Jenom jako navážu na Evu. Já s Evou hrozně rád jako tyhle ty věci diskutuji samozřejmě. Ale je to o tom, že kolikrát potřebujete reálně se státem něco dělat, když to tak řeknu. Jo, je to, někdy je to málo, někdy je to jednoročně. Jako reálně všichni se podívejme sami na sebe. A je to o tom, že vlastně, když to děláme, tak chcete si to pamatovat. Proto já věřím v Bank ID a možná se lehce neshodnu s Radimem, že Bank ID je podle mě právě ten způsob, který je ten jednoduchý, protože banku používám každý den, prostě každý týden, to je jedno, jak často, ale vlastně jsem s tím zžitý jako úplně. To znamená, já věřím v to, že
Když to používá málo, musí to být tak jednoduché, že to bude prostě úplně bez problému, aby jsem se k tomu po půl roce až po roce vrátil a nebudu znova přemýšlet nad něčím. A za druhé, když udělám nějaký úkon, tak potřebuji tak, jak... Já si pamatuju, když jsem začínal podnikat, jako těch 8 let nebo kolik zpátky předtím, a přišel jsem a já jsem rád poprvé zašel na úřad s tím mojím daňovým přiznáním, protože jsem čekal, že mi paní řekne, že je v pořádku. Čiže vlastně tohle my potřebujeme dát lidem vědět v onlineu. Máte to fajn, máte to, udělali jste to správně, my jsme to přijali a všechno reálně funguje tak, jako kdyby si to někdo vzal a odkýval mi to, že je to OK. To musím říct, že tohle to byl geniální bod, jo, protože je to chyba, kterou dělá spousta firem, které jsou v retailu, ale mají interakci jednou za rok. A bláhově si myslej, že si někdo bude rok pamatovat heslo, respektive, že si bude pamatovat, kam strčil papírek s tím svým přihlašovacím údajem. Nesmysl. A jestliže se státem komunikujeme, já si myslím, že takový samozřejmě... 2-3 interakce ročně, jestli to jsou, ono to o moc víc není. Bylo by fajn, kdybychom měli jenom, kdyby to šlo elektronicky a bylo jenom jedno heslo, ale garantuju vám, že počet obyvatel, který si zapamatuje na, na to jednou za 3 měsíce interakce, to je zero. Zero. Jediná všichni, šance všichni máme 40, je přístup přes tu banku. To všichni to máme 40 identit. A pamatujeme si 5. Karel Pichouček se nám hlásí na online. Prosím. Děkuju. Já bych chtěl zareagovat na pana Kotrbu a i na Vanu Dzurillu. Strašně skvělá diskuze. Myslím si, že to, co jste pane Kotrbu řekl, je hrozně důležitá věc, že lidi neumějí pracovat s hesly. Já si myslím, že bychom měli ve vzdělávání a v resklingu vlastně učit lidi, že přístup do aplikací heslo je vlastně vhodný atak vektor a že lidi by měli pracovat s hesly moderním způsobem a měli používat správce hesel. A vůbec by se neměli bát toho, že mají stovky hesel a stovky identit, protože jsou technologie, které jsou buď to placené, nebo jsou zabudované v prohlížečí, které prostě lidem umožňují se prostě přihlasovat, aniž by si heslo pamatovali. A každé heslo, které si pamatují, je právě to, které je napadnutelné. Takže žádné hesla si nepsat, nepamatovat, žádná nevytvářet, ale pracovat se systémy, co vám ty hesla budou spravovat za vás. Já jsem vlastně fanoušek Bank ID. Já jsem rád, že zrovna Česká republika patří mezi relativně málo zemí na světě, kde se to podařilo. Jako skvělý. Jediný, čeho bych se bál, je jako nějaká monopolizace v budoucnosti. Já si myslím, že právě státu je od toho, aby vlastně dokázal jako liberalizovat biznis ve spoustě odvětvích, zabraňoval monopolizaci. A já si znamená, myslím, že ta autentikace v budoucnosti je jedno z téma, kde bych chtěl, abychom měli vlastně liberální trh. Jinými slovy, až si půjdu půjčit lyže na SkiAlp, tak abych nemusel použít Bank ID a abych mohl použít libovolnou z technologií distribuované identity, kterou se zrovna rozhodne to či dané odvětví, že prostě bude adoptovat, aby se nestalo, že vlastně budu potřebovat Bank ID úplně na všechno. Tomu bych se chtěl vyhnout. Děkuju. Než dám slovo Martinovi, který ještě neměl možnost, všiml jsem si jednoho dotazu od našich posluchačů a diváků. Tam byla otázka na to, jak teda změnit chování státních úředníků, jak změnit přístup k digitalizaci na úrovni státu. Já si myslím, že jsme se tady toho docela dotkli, protože dát jim větší kredit, dát jim víc důvěry, jo? Dát jim prostor pro to, aby mohli převzít i nějakou míru rizika, podpořit je nejenom finančně, ale i tím, že jim ukážeme, že mají hodnotu. To si myslím, že jedna z věcí, která tady zmíněna byla speciálně teda Evou, která s tím má asi největší zkušenosti. Myslím, že to není to myšlenkové nastavení směrem k digitalizaci. U těch zejména úředníků to se ovlivnit dá. Jo? Samozřejmě u politiků to je těžká věc, jo? To je otázka voleb. A teď teda dále Vlado se hlásí. Klidně nechám, ale já jenom jako jak insider, protože jako v tomto si myslím, že tam sedím celkem dlouho už. Je to podle mě o tom, že je potřeba si uvědomit, že digitalizace není IT projekt. Ano. To znamená, když je někde napsáno, že je to digitalizace, tak se to neháže na IT, na provoz, na lidi prostě z tohoto. A je potřeba, aby business lidé, to znamená ty věcní garanti v té naší vlastně terminologii, potom ty věcní garanti těch jednotlivých agent na těch ministerstvech rozuměli, co můžou o technologii chtít a mohli prostě i oni vyvíjet velký tlak na to,
aby IT oddělení a ta business analýza a procesy, aby prostě zjednodušovali. Oni by měli být taky ti, kteří prostě jsou nositeli toho, že budou drivovat digitální transformaci. A to se podle mě děje jako velmi málo v porovnání s firmami. Mm-hmm. Okay. Martine. My jsme takový disciplinovaný, tak já se připravu, že zodpovím tu tvoji úvodní otázku. Ne, ne, vraťme se k úvodní otázce. Ty tři, ale jsme se shodli. Ale prostě Josef se chtěl pomstit za včerejšek a snaží se mi unést diskuzi a nikdo mu to nezapomenu. Já přemýšlím, jak on vyplňuje ty daně z nemovitostí. Mě přišla složenka s QR kódem, který jsem si naskenoval a během 20 sekund jsem měl zaplacený daně. Ano, tak já jsem měl, super, krásně digitální přiznání, proto to bylo tak složité. Až pracuje ve zdravotnictví, má mnoho nemovitostí. Ano, mně přišla to QR code, já jsem byl nadšený, to je úžasný. Já taky, úžasný, já jsem byl, pozitivní příklad, mám stejný zážitek. Splacený. Ale Martine, prosím, zkus nám to nakolejit, zkusme se vrátit k těm prioritám a k těm věcem na začátku. Ty tři věci, na které jsme se shodli včera, ta vize, já si nejsem jistý, že digitalizace musí mít svoji vizi, protože ta vize je, že společnost má být bohatší, jako ne ve smyslu financí, ale ve smyslu toho, že jsme šťastnější, že líp využíváme náš čas, že jsme ekologičtější, nepotřebujeme papír a ztrácet čas prostě chozením na úřady, a ta digitalizace nám má pomoct ten náš život zefektivnit a líp využít čas. Takže digitalizace pro mě je nějaký prostředek dosažení vize šťastnější společnosti. A druhá věc byla vzdělávání, který je super, abych tomu jenom dodal, že k tomu vzdělávání bychom měli, který tady si myslím, že je dobrý, ale měli bychom opravdu proaktivně přilákat studenty zahraničí ze zemí, kde ti studenti tady potom rádi zůstanou a budou tady pracovat, protože těch IT specialistů tady vždycky bude málo. Ta digitalizace bude mít takový nároky na IT a software specialisty, že ten český pracovní trh to nikdy nemůže uspokojit. Takže opravdu ty lidi sem přivést a motivovat je k tomu, aby tady zůstali. A ta poslední věc byla ten otevřený stát. Já už jsem to včera říkal, jednak výměna datasetů. Stát má ohromně množství dat, které my můžeme použít. My máme data, které stát může použít, takže výměna těch datasetů a otevřenost ve smyslu toho, že firmy prostě nebudou muset na úřady chodit a všechno, co se týká daní, co se týká pracovního úřadu, sociálního, zdravotního pojištění, se prostě odehraje v digitální sféře. Bude to bez papíru a bude to rychlejší. Takže to jsou moje komentáře k těm třem věcem. A pokud nějakou vizi nebo nějaký přání, tak můj sen je, že budu mít jednu apku, takovou super apku, kde budu mít v tom smartphonu všechno, co ten stát po mně chce. Bude se tam vydávat doklady, budu si tam platit daně, svatba se tam vyřídí, zařídí. Prostě všechno, co se státem dělám, budu mít v jedné apce, nebudu to hledat na 50 web stránkách, na té apce si to v tom meničku najdu, vyřídím. Když nemám manželku zrovna, tak prostě ono mě to vyhledá, že tam mě to předvyplní, že jako tamhle. To je integrace třetích stran. Může být ten prostor na ten vstup. Jo. A samozřejmě každá ta potenciální manželka si udělá tu vlastní apku. Že? Právě jsi vymyslel startup. Já ti ho nechám. Ne, super, díky moc. Ale Evo, ještě k tomu začátku, jo, abychom tvůj komentář byl k Josefovu. Teďka pojďme zpět k těm třem prioritám nebo k dalším. Já bych určitě podpořil tu spolupráci, bavili jsme se o tom včera. My jsme expertní dobrovolníci, to znamená, máme přes 4000 lidí, kteří rádi budou státu pomáhat ve svém volném čase, ale to, co jim chybí, je ta platforma a ta možnost té spolupráce. A vlastně, když jsme se tady o tom bavili v předsálí, tak ta digitálně přívětivá legislativa, aby bylo možno projekty dělat společně se státem, se komerčním sektorem i s neziskovým sektorem, je něco, co si myslím, že nám citelně chybí. Protože ta inovace je něco, co se nedá zadat zakázkou, teď si vyvine tenhle ten systém, ale často je to jako 80% mentální debaty a diskuze o tom, co ten digitální produkt je, to, co vlastně mluvil o tom jako Vlado, aby lidé rozuměli, co jim to přinese, a 20% je možná to programování. To znamená, to, co nám jako může pomoct, je přinést digitálně přívětivou legislativu tak, abychom ty projekty mohli dělat společně, a tak jako i z komerčního sektoru známe jako learning by doing. To znamená naučit se společně ten projekt dělat. Je to naučení té kompetence, tou zkušeností, takže příště ten úředník ví, jak takový projekt probíhá. Nebojí se toho, protože často z toho má obavu. Takže to si myslím, že je ta naše cesta a ta spolupráce může být tou silnou hodnotou, protože stát jsme my. To znamená, my se všichni na něm podílíme. Možná, Pavle, jestli můžu jenom kratičku reakci.
Já myslím, neříkal bych tomu úplně jako, že změna legislativy, protože my jsme teda jako fakt skvělí v tom jako přijímat nový předpisy, takže já už bych touhle cestou nechtěl jít nějak jako bez hlavě. Myslím si, že to je o tom prozkoumat, co můžeme dělat teď. A pak je to podle mě hodně o edukaci jakoby orgánů typu kontrolních orgánů a tak, aby ty lidi prostě nebyli jakoby dlouho popotahovaný za to, že se vydali nějakou cestou, která vlastně možná je. Akorát jenom, jak jsme se bavili zase před začátkem té diskuze, velmi často tomu ty kontrolní orgány nerozumí. Hmm. Takže je to vlastně edukace a možná se tím ušetříme další nový tři zákony, když vlastně bychom udělali možná školení pro kontrolní orgány, aby chápali tomu, jak se dá vyvinout jako inovativní myšlenka. Ano. Jestli můžu tohle totiž velmi zajímat. A teď vidím i dotaz od posluchačů. Ale ještě než se k němu dostaneme, ono to spolu souvisí. Ten dotaz je nějak položen a já ho řeknu. Ten je o tom, jestli lze oddělit politiku od e-governmentu, jestli digitální stát vlastně není pohádka. Když vidíme hrůzostrašné zážitky při spouštění různých státních systémů. A teď ještě než se k tomu dostaneme, a myslím si, že vím, co třeba Vlado řekne a já mám tendenci s ním souhlasit, ale pojďme se na to podívat, co ten dotaz vlastně říká. Kromě toho, na co se ptá, on říká, že občané nevěří státu. Jo, ta důvěra tady není. Jo, důvěra se obvykle buduje na základě jednoduchosti a transparentnosti. Když jsou věci jednoduché a transparentní, tak lidi mají tendenci jim věřit. Jakmile je věc příliš složitá, jako je třeba regulatorní prostředí, legislativní systém a tak dál, tak ta důvěra se ztrácí. A nebo lidi ztrácí zájem. Jo? A když ještě, jak říká Michal Pichouček, se ani nedá, že se ani nedá vlastně k těm předpisům dostat, jo? Tak tohle prostě jako problém. Jo? Takže ta důvěra, pokud opravdu teda máme něco dělat a má to být praktické, kde je teda ta změna? Je to třeba jenom o té komunikaci, že řekneme ano, spadlo nám, já nevím, mýto, jo, ale teďka funguje, tohle se děje běžně, je k tomu nějaký konkrétní důvod, jo, prostě vždycky rádi, to je prostě problém jakékoliv mediokracie, že zajímavá je ta zpráva, která je katastrofická. Jo? To, že nám krásně vykvetla třešeň, nepřitáhne tolik pozornosti jako 7 mrtvých koťátek, to víme. Jo? A my pořád prezentujeme mrtvá koťátka ve státní zprávě a ty kila třešní, které už jsme třeba snědli, tak jen to nás nenapadne. Tak jak tohle vidíte? Asi začnu od Vlada, protože toho se to asi nejvíc dotýká a pak bych možná slyšel názor vás všech. Já jako každý, kdo pracuje v IT, ví, že je to IT systém, to znamená, že funguje a má nějaké SLAčka, které musí dodržovat. Já to vezmu jako mýto. Mýto bylo spuštěno měsíc před oficiálním startem a bylo tam kvůli jako nějaké chybě v aplikaci, prostě z nějakých 5 hodin nefungovalo. Ani nemělo ještě fungovat, prostě bylo to spuštěno. Jestli to bylo špatně komunikováno, že teď je jako velký start, místo toho, že to je pilot, kterého prostě pojďte si to zkusit, když tak nám omluvte nějaké výpadky a podobně, naprosto tomu chápu a myslím si, že to bylo špatně prezentováno. Co se týče registrace očkování, taky. Jako, já, a znova to řeknu, já jsem to říkal xkrát, jako za 3 týdny postavit národní systém a můžeme se bavit, že tam ta doba měla být delší nebo něco. Za 3 týdny jako vymyslet, postavit, zapojit do toho kraje, očkovací místa. Já si myslím, že kdo to nedělal, si to nedokáže představit a ve velkých korporátech si myslím, že taky by byl jako seriózní problém s něčím takovým tohle to udělat. Já sám za sebe jako já nemůžu být jako víc pyšný na ten tým, který prostě strávil Vánoce až do 15.1. nad tím, že prostě ten systém začal. 22. když od 15. do 22. už jsme ho i měnili potom, že jsme tam přinesli vlastně i čekačky. To znamená, mě co na tom jako hodně těší je, že když se vyskytne nějaká chyba, tak to není, že 3 měsíce něco nefunguje. Je to o tom, že se to okamžitě opraví. To znamená, jsou to nějaké, jako mě nabíjí jako přesvědčení, že to jsou nějaké věci, které potřebujeme odchytit, možno líp otestovat. Chybí tam ještě za mě start právě sčítání lidu, které tady bylo. To znamená, se to pustí jako okamžitě se to pustí na všechny a tehdy prostě ten systém zažije buď náraz, nebo ale bylo to ne na infrastruktuře, ale na aplikaci. To znamená dotáhnout vlastně pilotní testování, zjistit víc o té aplikaci možná v reálném provozu. Tak jak se to dělá, když někdo něco spouští, tak si vytipuje uživatele. A tohle to se musíme daleko víc naučit a daleko víc v tomto pracovat, s tímto pracovat. No a nebudu, jako jenom bych navázal na to, o čem se mluví. No, jako jakou může mít důvěru někdo, kdo
vůbec nic nepoužívá ještě dneska a jenom čte, že všechno je na nic. No tak já bych to ani neskoušel. Jak kdyby jsem u toho neseděl, tak já to ani neskusím. Proč, když vlastně jenom čtu, jak tohle nejde, tohle nejde, tohle nejde. Já si reálně, to není pravda, jako prostě spousta systémů jede úplně parádně. Je spousta lidí, kteří vlastně jako přináší. Myslím si, že spousta firem by někdy záviděla, jak některé firmy jako státní fungují, jak jsou bezpapírové, jak zvládli koronu, že lidi během jedného dne dostali na home office a ani nic se nestalo. Jo, čiže za mě je velmi důležité začít jako nemluvit stát, protože taky nemluvíme o všech bankách, známe e-shopy, které fungují super, známe e-shopy, ze kterých by jsem si taky nic nekoupil. Takže za mě přestat jako mluvit o jedné bublině, která se jmenuje stát, ale začít říkat, že tohle to jede, tohle to je agenda, kterou pojďte dělat, protože je fakt plně digitální a funguje správně. Tohle to ještě ne a ptejme se, kdy bude. Kdy můžeme čekat, že bude. Ne, určitě. Hele, a ta komunikace má obrovský dopad. Jo? Nepodceňujeme tu emoci zatím. Já jsem si vyzvedl papírový formuláře na sčítání lidu. Protože jsi náš IT guru, že jo? Já prostě IT primitiv jsem se samozřejmě sečet někdy v poledne, kdy už to nepadalo. A jak říkám, zážitek user friendly, v pohodě. Ale já neunesu, já naopak i vrátím tu diskuzi tam k jednomu z tématů, který jsi řekl. Myslím si, že by právě i kvůli té nedůvěře a tak se mělo využívat toho modelu rozhraní a apky. Jo. Nejsou to jenom třeba ve finančních věcech, to můžou být banky, ale plno lidí je klienty různých zdravotnických zařízení, které jsou velký, mají vlastní IT. Když si vzpomnu na různý ty pokusy o elektronizaci, které tam neprobíhaly úplně jako geniálně zase, ono by se to mohlo, to jsou věci, které by se daly docela rozumně decentralizovat a tím by se částečným způsobem obešla ta nedůvěra a popravdě řečeno zamezil by se tomu, že když něco spadne, tak to spadne všem. Naprosto souhlasím. Pojďme ještě se vrátit k té komplexitě, která věcem nepomáhá. Jo? To je prostě, když máte ty věci rozplést, to, proč ve velké korporaci nebo ve státě stojí reálně developer stráví na té aplikaci 5% toho, co stojí ten komunikační overhead, jo, kterým si prostě projdete, který není vidět, ale všechny věci dohodnout, nadizajnovat, lidi propojit, domluvit to prostě tak je. Jo. Takže to je realita. A navíc samozřejmě státní správa, samospráva, ta má tu svou regulatoriku ještě trošku na jiné úrovni. A vlastně, jak říkal Radim Polčák, kdy zaprvé je to komplexní, je to strašně moc a ještě to není k dispozici, tak co by třeba Radim poradil? Že bychom to vymazali, když to není k dispozici stejně? No to v žádném případě. To je právě teď, se o tom bavíme v souvislosti se stavebním řízením, které je velmi složité. A já jsem teďka taky žádal o stavební povolení na naprosto bagatelní stavbu a běželo to rok a půl. Ale tam totiž riziko je, že když to zjednodušíme tak, že odstraníme ta jednotlivá práva, která do toho vstupují, tak si prostě snížíme kvalitu ochrany práv. Ale tady je ohromný prostor pro snižování transakčních nákladů a různých těch čekacích časů. A to je takové to klišé, které už se tady mele 20 let a pořád jsme k němu ještě nedospěli, že by teda obíhat měl papír a ne člověk, respektive obíhat by měla agenda. A myslím si, že tady jsou obrovské rezervy. V tom, co říkal Vlado, to jsou ty jednotlivé agendy, které, když projdou tím procesem digitalizace, tak najednou zjistíme, že spoustu těch dokumentů ani vlastně nepotřebujeme. A tady si myslím, že je prostor. Nikoli v tom to nějakým dramatickým způsobem zjednodušit. A jak jste říkal na začátku, že by bylo dobré z toho mít nějaký výstup tady z té konference. Tak kdybychom měli výstup, že napíšeme nový právní předpis, to je nejjednodušší výstup ze všech. S tou digitalizací právních předpisů to pro mě není nějaké důležité téma, že nemáme právní předpisy k dispozici, protože jsou tady firmy, které nám prodávají velmi kvalitní nástroje, ale to je příklad. My tady máme předpis, který říká, že máme elektronickou sbírku zákonů, a my tu elektronickou sbírku zákonů nemáme. Napsat předpis je to nejjednodušší. Takže říkáte už jenom dodržovat to, co máme a využívat toho, co máme, je vlastně. A jestli ještě můžu doplnit to, co říkal Vlado ohledně toho systému na očkování, to byla opravdu úžasná práce, co tady ten tým předvedl.
Ale ten problém tady není v těch třech týdnech, ten problém je v tom, že se to začalo řešit 3/4 roku od začátku pandemie. A to je právě o té komunikaci, která tady nebyla. A najednou někdo bouchl do stolu a řekl, a teraz bude systém očkování a bylo potřeba ho vyvinout během 3 týdnů. A tam si myslím, že je potřeba vidět ten problém, ne v nějaké špatné práci toho týmu. Ten tým pracoval, pokud já vím, tak fantasticky. Mě tady v té souvislosti napadá, do jaké míry by mohl stát některé věci delegovat na firmy, protože my jsme ve Škodě auto poměrně rychle vyvinuli systém na trackování infikovaných lidí, na přihlašování se na očkování a tu pandemii jsme zvládli velice, velice dobře. Ten počet infikovaných nakonec byl u nás i díky těmhletěm systémům velice, velice nízký, tak je pro mě otázka, do jaké míry některé tyhle věci prostě může stát delegovat do toho privátního sektoru, který se na tom rád bude podílet, protože bylo minimum infikovaných, bylo i v našem zájmu, protože jsme prostě chtěli pracovat a vyrábět, tak to je jedna věc. A druhá věc je, že se trošku musím té státní správy zastat, když tady vidím to, že digitální stát je pohádka, že máme hrozně hrůzo strašných zážitků s IT projektama. Já už jsem poměrně dlouho v korporátu a taky jsem zažil i v tom korporátu hodně hrůzostrašných scén s digitálními projekty a digitální firma je taky trošku pohádka a potýkáme se s tím prostě všichni, protože ten vývoj velkých IT projektů nějaký je, taky jsou tam prostě nějaký rozpočty a IT v podstatě je černá díra na peníze, že jo? Tam se může dát nekonečně mnoho peněz a to si myslím, že je taky důležitý, aby při digitalizaci ten stát spravoval ty rozpočty velice obezřetně. Když jsem slyšel, že bychom měli mít tři portály na vstup do registru nemovitostí, tak jsem to moc jako nepochopil. To vedle, že by to ty vendoři dělali pro bono, ale jinak, že by stát měl platit vlastně tři firmy, které udělají tři vstupy, mi nepřijde moc racionální. Takže zacházet opatrně s těma penězma, protože stát jich nemá na zbyt a dělat projekty, které hodně stojí, nic nepřinesou, taky asi nemá význam. No, ano. No, zdá se mi, že ale když nás poslouchám a zase se budu snažit se dostat o ten jednu úroveň detailu dolů a zkusit to se nějak zarámovat, tak ano, mluvíme tady pořád o tom, že spousta věcí se dá skutečně delegovat na firmy, na jednotlivce, na neziskovky. Určitě by to bylo něco, co by zrychlilo, a to jedno, jestli digitalizace je, souhlasím, prostředek, zjednodušilo by to věci, nemusel by obíhat občan, obíhalo by lejstro, jakože už se to do jisté míry děje, ale mohlo by se to posunout. Jo, to je prostě spousta věcí, které skutečně se dají delegovat a který, ale pořád, a tak jak tady teďka zase máme jeden dotaz z publika, že úředník je prostě striktně řízen tou legislativou, on ji musí dodržovat a nemá prostor, a to říkal Matěj, a možná dám mu teďka slovo, že on prostě nemá prostor na nějakou vstřícnost často. Nemá prostor na rychlou realizaci, na to, aby se zachoval operativně. Jo? Takže možná začnu u Matěje a Radim Polčák ještě taky kroutí hlavou. K němu jsem chtěl mít taky dotaz, může si ho připravit, že si pořád myslím, že možná nějaká legislativní změna nebo odmáznutí něčeho by stalo za úvahu. Ale Matěj, prosím. Já myslím, že možná, že já ten dotaz nevidím před sebou, ale je možný, že dotazující míří tím směrem, že vlastně stát nebo veřejná správa dělá to, co jí zákon ukládá, zatímco my všichni ostatní, nebo vy všichni ostatní děláte cokoliv, co zákon nezakazuje. No, tak to je jasný. A tady to omezení bude na státu na té správě vždycky a díky za ně. Jo. Ale tam to zhruba končí. Jo. A ty všechny ostatní omezení, limitace, které vlastně běžný, řekněme, úředník na vedoucí pozici má, tak se berou jinde. Berou se ze společenských očekávání, prostě z toho, jak úředník vybíráme, jakou obecně verzi k riziku mají, jakým způsobem je odměňujeme, a nejen finančně, ale i jinak, za úspěch, zejména v inovacích, a jakým způsobem je trestáme za neúspěch. Jo. Martinán zmínil, jsem za to rád, že ve firmách, zvláště větších,
se spousta věcí zkazí a spousta peněz vyteče dveřma, když se digitalizuje. Ale prostě jsou to firmy, jsou to jejich rozpočty a prostě je na nich, jakým způsobem inovují, zatímco stát je v tomhle smyslu pod větším drobnohledem, což je dobře, protože jsou to peníze všech daňových poplatníků. A myslím, že aspoň tady se mi zdá, když se o tom bavíme spolužáky a s kolegy, vlastně, kteří vedou různé agentury veřejné po světě, že prostě je možné vytvořit, vlastně přeskládat trochu incentivy tak, aby i lidé ve veřejné správě měli prostředí, ve kterém mohou inovovat, ve kterém vlastně inovace a inovativní myšlení vlastně vzkvétají. Jeden můj oblíbený příklad je video reklamní, které používá britská veřejná správa, když láká mladé lidi prostě do programu Fast Track. A tam jsou prostě 18-letí studenti, kteří prostě nadšeně popisují, jak je to skvělé pracovat na registru vozidel, jak je tam hrozná startupová Google-like kultura. Kdybychom to video přeložili do češtiny, tak si myslím, že se budete smát, až se budete opadat. Prostě představte si, že zítra pošlete svého 18-letého syna nebo dceru prostě dělat jako inovace na registr vozidel. To je úplně bláznivý. Že? Takže je celá řada způsobů, jak vlastně podpořit inovativní myšlení, které předpokládá jakoukoliv úspěšnou digitalizaci veřejného sektoru. A ty způsoby nejsou pro biznis úplně typické, je potřeba se k ním postupně dostávat. Budování důvěry je určitě jedním z klíčových předpokladů. Důvěra je vztah. Jo. Otevřenost je jeden ze způsobů, jaký můžeme budovat, ale to je prostě vztah mezi tou jednou a druhou stranou. A myslím, že pokud chceme úspěšně, pokud jsme se bavili tady o tom včera, jak vlastně pomoct digitalizaci v Česku, jak podpořit třeba startupovou kulturu, tak myslím, že jeden ze způsobů je umožnit vlastně startupové myšlení nebo inovace ve veřejné správě, protože tím pomůžeme potom i tomu prostředí biznesu v akademii a všude okolo. Já doplním, že to z biznesu známe jako stakeholder management, ale ve firmě je to tak, že často je tam jako na začátku ten šéf, ale tady v podstatě my všichni máme nějaké očekávání vůči tomu státu. A každý to očekávání má úplně jiný. To znamená, že ta jako komunikace a řízení toho správného očekávání je něco, co podle mě ten stát ani na to nemá, často bych řekl, jako prostředky. Kolik bychom si řekli, kolik jako stát věnuje energie do komunikace jako takový, versus kolik věnuje biznis do komunikace v tejhle managementu. Tak v podstatě jako myslím si, že v tomhle ten stát má jako velikánskou nevýhodu a myslím, že veřejná správa je ten jako velikánský tanker a veliká korporace, která má tu kulturu, které je potřeba jí pomoct a změnit. No. Ale možná by mělo i tady zaznít jasně to, co říkali Vlado, že to, co nefunguje, je strašně vidět, ale je toho asi málo. Jako v tom státě toho funguje strašně moc a já jsem měl hrozně dobré zkušenosti s digitalizací, s běžnýma věcma, který člověk dělá. A samozřejmě je to velice oblíbený nadávat na tu státní správu, co zase neudělala, co zase je špatně, tak to se u toho piva jako velice dobře zhodnotí. A je to takový trošku levný. Opravdu toho jako hodně funguje a možná bychom měli i tu státní správu trošku pozitivně nějak motivovat a ukazovat občas i na ty dobrý příklady, protože i v Česku se to hodně děje. Já vím, že ta konference je o tom, co by se mělo dělat ještě navíc, ale možná, že tady říct i, že se to hodně dobrýho udělalo. Ne, tohle je důležitá věc. A myslím, že jsme si zaznamenali a určitě si myslím, najdeme prostor. To fakt si myslím, že je opravdu něco, co je důležitý. I sebou jsme se na tom shodli. A souvisí to nakonec i s tím vzděláváním. Jo? A totiž, jak jsem říkal, vzdělávání nejenom není, to je, všichni si představí, že vzdělávání je o tom, že někomu, řekněme, něco naučíme. Jo? Ale ano, ale je to i změna kultury, sebevědomí. Jo? Co mu říkáme? Vy znáte ty výzkumy, když budete žákům říkat, že jsou k ničemu a mají úplně stejný background, naučili se úplně stejně a je to statisticky významný rozdíl, když potom jdou ke zkoušce, jo, a říkáte jim, že jsou špatní, anebo že jsou skvělí, tak ti, kterým říkají, že jsou skvělí, tak mají prostě lepší výsledky, ačkoliv k tomu není důvod. Jo. Takže třeba takováhle jednoduchá věc prostě chybí. Jo. Ale bohužel, jak jsem říkal, to je koťátko, lepší sledovanost. A tohle je něco, co bychom měli změnit. Ale Michal Pěchouček se nám hlásil, prosím.
Takže jestli můžu přispět do diskuze o státní správě, mně se to hrozně líbí a poslouchám tady inspirativní kolegy se s velkým nadšením. A jako formuju si vlastně takovou myšlenku, která podle mě je docela důležitá. Já si myslím, že jako digitalizace a ten jako upgrade státní správy vlastně jako nikdy nedokáže vyřešit státní správa sama o sobě a vždycky jako součást jako hodně širokého, bohatého ekosystému. A vlastně myslím si, že bychom jako všichni včetně to státní správy měli dbát i o ten ekosystém, do kterého patří startupy, do kterého patří akademická sféra, do kterého patří korpora, do kterého patří střední a malé podniky. A vlastně měl by pro nás být důležitý, aby tady ten ekosystém si vlastně pomáhal směrem k digitalizaci a k zlepšování fungování státní správy. A takový to pojivo nebo ten benzín, který to všechno vlastně udržuje v pohybu, je kvalifikovaná lidská síla. A jestli by stát svojí politikou někde mohlo pomoct, kdybych se navázal na Martina, co řekl z počátku diskuze, měl by se agresivně snažit o přilákávání odborníků na informační technologie, umělou inteligenci, digitalizace ze zahraničí. A když se podíváme na úspěšné země, kde to funguje, Kanada, Velká Británie, Spojené státy, jsou to země, které moc dobře vědí, že bez přílivu kvalifikované pracovní síly ze zahraničí by nikdy neměli to, co mají. Takže to bych já jako doporučil jako jeden ze závěrů. Musíme se umět lákat lidi. A naštěstí Česká republika je relativně přitažlivá a přitahuje lidi z východu i ze západu, ale je prostě potřeba tomu jít naproti. My kdybychom tomu aktivně nebránili, tak ta situace je už teďka vynikající. Tak je třeba říct, že my opravdu jsme umělci ve střílení se do vlastní nohy. Ale chtěl bych tomu říct tu druhou půlku. Je to jednak lákat lidi sem, ale taky ty mladí lidi udržet, ale udržet i tím, že je pošlu ven. Jo. Všim jsem si, že já jsem skončil školu ještě za komunismu. V roce 90 první, co bylo, že jsem jel do Ameriky dělat si tam doktorát 4 roky, tak všichni tady prostě řádili 90 a já jsem chodil do školy a bifloval jsem se jak magor. A myslím, vůbec toho nelitu. Bylo to dobrý, byť, že bych jako to, na čem jsem dělal doktorát, dneska používal, to se úplně říct nedá. Ale všiml jsem si, že dnešní mladí lidi, já jsem dokonce setkal s tím, že nějaký jako 20-letý člověk Erasmus a mě se nechce a to je takové, že to je hrůza. Jo, prostě musí vědět, musí zjistit, že prostě není všude na světě všechno stejný a pak se musí vrátit a tu znalost o tom, že věci jsou různý, že nemusím myslet pořád stejným způsobem, to musí okolo sebe šířit, protože česká veřejná debata se strašně uzavřela do sebe. Otevřte noviny, málo o zahraničí, ignorujeme to a dokonce i my, kteří uvažujeme, takže nás to zajímá, tak stejně toho vnímáme mnohem méně, než bychom měli. Jo. Já si občas otevřu německý noviny, abych se trochu jako nachytřil, dám to spíš jako kvůli tréninku jazykovýmu, jo. Ale u nás ani ti, kteří ty zprávy píšou, tak se pořádně nesledují zahraniční dění. To je hrůza. Čili otevřenost, novost mozků a migrace našich, ano, tam a zpět. Ano, prosím. Ale jako to byla technická poznámka, jenom povím, že úspěch Centra umělé inteligence, které mimochodem dneska slaví 21 leté výročí svého založení, je to prostě moje životní dílo, je právě v tom, že žádný doktorant, který v Centru umělé inteligence chtěl udělat doktorát, tak nám nesmí nastoupit. Nesmí. Každý prostě musí do zahraničí, musí tam strávit minimálně 12 měsíců, lépe déle. A teprve pak se může ucházet o práci u nás. Takže většina mých zaměstnanců a výzkumníků v Centru umělé inteligence má za sebou extenzivní zkušenost z Británie, z Německa, ze Spojených států. To se dostáváme ale k velmi zajímavé otázce a asi se shodneme, nebudu se ptát panelistů, jestli se shodnou na tom, že zahraniční zkušenosti přilákat lidi ze zahraničí je důležité, ale vezměte si to na včerejším, když jsme dávali otázku, myslím, že to bylo teď, nevím, co je důležité u vzdělávání, tak angličtina toto jako jednoznačně prohrála. Přitom bez toho těžko takovéhle zkušenosti jednak jsme schopni sami přijmout
jo, anebo i přijmout ty lidi zvenku, že jo, když jim budou rozumět. Oni na začátku se tady budou muset dorozumívat anglicky. To je docela zajímavá věc. Potom byl ještě dotaz, který ale zase podle mě to, jak byl položen, tak ten byl položen o tom, že ano, přibývá různých systémů. Jo? Digitalizace probíhá objektivně, takže dotud byl ten dotaz pozitivní, ale potom přišlo to, že ale přesto ta byrokratická zátěž na všech stranách pořád narůstá. Jo? Počet hodin strávených podnikatelem, jo? Roste počet úředníků. Je k tomuhle, máte k tomu nějakou, není zase možná ten otevřenější government, delegování těch aktivit někam jinam, není tohle řešení, ale možná není, protože to zase vede k tomu zjednodušení, jo? Co můžeme vynechat, co můžeme zjednodušit, co můžeme změnit, Martin. Já možná jenom rychlá poznámka, ona je otázka, jestli nežijeme jako v řadě stereotypů ještě pořád. Jo? Mm-hmm. My jsme včera měli zajímavou diskuzi na téma, že jakoby na startování nebo založení biznesu je pořád jakoby obstacle. A ono opravdu srovnejte založení SROčka v České republice, jak vypadá dneska a jak vypadalo v roce 98. A je to naprosto nesrovnatelné. Já si myslím, že některé věci se prostě posunuly a možná se nám pořád jenom jako vrací jako něco, co bychom měli ještě vylepšit. Ale ona je otázka, jestli to je takový to pravidlo, že pojďme udělat z něčeho 80% a těch zbývajících 20 už nechme. Jako aby se mi ta společnost založila, jenom že mi to jako uvidí umělá inteligence ve tváři, že bych chtěl založit, to už opravdu jako nepotřebujeme. Stačí těch 80% jako toho, že to prostě proběhne nějakým rozumným způsobem a za pár dní tu společnost ve finále mám. Takže jenom jestli tohle to nejsou. A možná je otázka, jestli ta angličtina vlastně v tom hlasování taky nepropadla z tohoto důvodu, že už je vnímaná trošku jako nějaký nízký práh. A měli bychom se soustředit možná na další věci. Já bych klidně tu konferenci využil k tomu, aby jsme i některé tyhle ty věci odškrtli a vlastně na nich netrávili dál čas. No ale všichni jsme zaměstnavatelé, že není ta situace taková, že ti ze školy vypadne člověk, který je schopný psát gramotné texty v angličtině, tak, aby ten musel jazykově korigovat. A v té mluvené řeči jsou ti lidi hrozně nejistí a mají strašně málo tréninku v tom praktickém dělání věcí. Já jsem tam měl vlastně takovou druhou otázku, která se týkala toho samého, že ty lidi mají mít takový ten aktivní přístup k řešení problémů. Bohužel ta škola je pořád hodně cpe do toho, naučte se látku, abyste zvládli multiple choice. A to je, mimochodem, ten problém existuje i venku. Jo. V Americe multiple choice je strašně oblíbený, jeden z nejhorších způsobů, jak zkoušet nějakou látku. Já možná ale musím ještě doplnit, že když se bavíme o té zahraniční zkušenosti, myslím, že to není jediná možnost jako zástupce nevládní organizace a často to tady nezní, tak jako dobrovolnictví, obecně expertní dobrovolnictví a obecně vlastně práce v neziskovém prostředí něco, co je hodně podceňovaný, ale pokud chceme mít tu jinou zkušenost, tak často nezisková organizace nebo nevládní řeší problém, který ten stát nechce řešit nebo ho neumí řešit. To znamená, bavíme se o sociálních nerovnostech, bavíme se o podpoře lidí, kteří nejsou v tom biznesu. A myslím si, že jako právě propojení a podívat se na ten jako svět očima někoho jiného je něco, co může být obohacujícího a často to nezní. Jo? To znamená, abych se nevěnovala, zkušenost zahraniční je skvělá, ale myslím, že i kdo nemá tu možnost nebo nechce, tak se podívat do té společnosti někam jinam, být trošku s tými jako sociální bubliny, je něco, co může pomoct pochopit za tu druhou stranu. A když se tady bavíme o narůstání toho aparátu a více a více systému, je to o tom, že to nemluví to spolu. My budujeme IT systémy vedle a my budujeme úředníky vedle. Ale je to o té spolupráci, je tom porozumění. Dobře, ale buďme ještě chviličku zůstaňme u té faktografie. Jo? To znamená, počet úředníků klesá s tím, jak digitalizujeme, anebo roste? Jednoduchá otázka. Myslím, že roste, pokud teda mám správná data. Matěj mě utřel včera s tuhle otázkou, tak uvidíme, co udělá tobě. Co udělá mě? Pardon, to jsem samozřejmě nechtěl. Jo. Včera jste se možná učili v novinách, magistrát propouští zhruba 10% zaměstnanců úřadu, protože prostě rozpočet tomu vytváří příležitost. To, co jsem měl včera, je, a za to nemůžeme tady v té místnosti, jo. To je prostě společenská věc a může to i z velké části stát. Jo. Velká část nás vlastně vůbec neví, kolik úředníků je a co dělají. To znamená, zpravidla reprodukujeme čísla. Někteří z nás opakují to číslo milion, to znamená, jako kolik teda platíme víc veřejných peněz.
někdo rád opakuje to číslo 500 000, že prostě platíme 500 000 státních zaměstnanců a jak to číslo jako narůstá, což pravda je, ale když se to potom rozsekáme na to, kdo ty zaměstnanci teda jsou, tak zjistíme, že v tom třeba 500 000 lidí, kteří jsou vlastně příjmem státního rozpočtu, tak vlastně nadpoloviční většina jsou učitelé, respektive učitelé. Pracovníci ve školství, což ten nárůst poslední byli asistenti pedagogů zejména a nepedagogičtí pracovníci, je v tom prostě dlouhodobé posilování armády, policie a tak dále, hasiči, což neznamená, že někde úředníků nepřibývá. Já nejsem expert na stavy na současných ministerstvech, docela bych se vsadil, že na některých ministerstvech došlo poklesu, protože tomu byla velká, vlastně potom byla velká poptávka ze strany vlády, někde nejspíš došlo k dílčím nárůstu. Myslím, že je úkol jako veřejné správy vlastně říct, co tam ty lidi dělají, kdo jsou, kdo z nich jsou státní zaměstnanci, kdo jsou pod státní službou, co to vlastně znamená. Prostě dát vám všem ve studiu prostě jasný pohled o tom, kolik kde dělá lidí a co tam dělají. Jo. Debata nad katalogem služeb. Jako prostě, když máme instituce, které vlastně nevědí, jakou službu poskytují, tak je obtížný vybrat, která z nich bude digitalizovat. A potom, a myslím, že to je úkol pro, řekněme, lidi, kteří jsou na straně veřejné správy. A úkol pro ty lidi venku je právě to, co zmiňoval Martin Bohuslav, a to je vlastně někdy se trochu vrátit před ty naše vlastně prekoncepce nebo nějaký stereotypy a podívat se na ten detail a zkusit vlastně ho i po nás třeba chtít a říct prostě, viděli jsme nějaké číslo, 500 000, to je nějak moc, kde ty lidi jsou, co vlastně dělají. Ne, ano. Můžu jenom navázat? Určitě. Když navážu na to, co si myslíme pořád, tak je to vlastně datová schránka je podle mě nejlepší příklad toho. Ono, datová schránka se na začátku nezřizovala kvůli tomu, že se zaužíval pojem, že pak už neutečeš. To je hotovo. Prostě tak už dostaneš tu listinu a je hotovo. Když vlastně si nevyzvedneš poštu klasickou, tak se to vrátí a je to. Od nevím jakého roku, prostě já si myslím, že už tak 6 let zpátky platí fikce doručení. To znamená, že za 2 týdny, když si nevyzvednete zásilku, tak vám to hodí pošťák do schránky a nikoho nezajímá, zdali jste si ji vyzvedl nebo ne. To znamená, že já daleko raději budu dostávat jako digitální komunikaci. Vím, že mi nic neuteče a že je všechno v pořádku, než nechám někoho, aby mi to hodil do schránky a tam to například něco se stane. To je jedno co. Ale když se zeptáte lidí, proč nemají datové schránky, tak řeknou, že neutečeš. Souhlas. Radim Polčák se hlásí. Můžu? Já ještě bych se chtěl jenom připojit k tomu, co tady zaznělo předtím, ty počty těch úředníků. To je velmi laciná věc, protože úředník je největší nepřítel člověka a nejlepší je ho prostě vyhodit a snížit počty a tak dále. A já si myslím, že zrovna v té oblasti IT je to přesně naopak. My máme vyprázdněná ministerstva, tam často na těch IT odborech jsou lidé, kteří podepisují faktury a tam je právě potřeba, já myslím si, že není nic důležitějšího pro stát, než je funkční byrokracie. To jsme viděli i teďka v té pandemické situaci. My nemáme funkční byrokracii. Takže a nemyslím si, že je to o tom, že musíme nutně snižovat počty úředníků. Je to přesně o tom říct si, co ti lidi dělají, jestli to dává smysl. A ještě to téma, které tady zaznělo před chvílí, ty stereotypy. Není to problém právní úpravy, je to problém stereotypu. Spousta lidí si myslí, že když se v zákoně píše písemně, takže to musí být na papíře a ještě to musí být podepsané modrou tuškou. No nevím, co to je za fetiš s tou modrou propiskou. No a to je problém stereotypu. Jediná oblast, která je legislativně problematická z hlediska digitalizace, tak je pracovně právní agenda. Všechno ostatní, všechny správní činnosti, tam dají se používat i dokumenty naskenované, to jsme teďka viděli v pandemii a je to často opravdu nikoli otázka nějakých omezení, ale otázka těch stereotypů a otázka kultury fungování těch úřadů. Některé úřady fungují bezproblémově, lidi mají radost na obou dvou stranách, některé úřady nefungují, takže tady já vidím ten problém. Každá organizace si klade otázku, kolik utrácí na to, aby vůbec existovala na operations a kolik na to, aby vytvářela nové věci. Jo. O tom možná byla ta otázka z toho publika, že je tam ten dojem, že přibývá úředníků, přibývá zátěže i pro občana. Prostě zase všichni víme, že percepce je realita. Když prostě máme tento mediální obraz, tak ho musíme změnit. Má to dopad i na to, co říká Eva, protože pak ten úředník samozřejmě se necítí dobře, jo? Cítí se možná utlačen tou svou legislativou a předpisy,
jakkoliv to je pravda nebo není. Jo. Občan to vnímá, že ten omezený úředník mu nedává tu službu, kterou by čekal, a navíc to zatěžuje i jeho jako občana. Jo. A teď je otázka, jak se to má změnit. Ano, můžeme nabrat víc lidí do IT, co tomu teda pomůže. Je to změna teda toho pracovního práva, je to změna něčeho jiného, je to zvýšení rozpočtu nebo snížení rozpočtu na ty operations věci a je to ten build v tom IT? Možná, Vlado? Tak jestli můžu, za mě je to zase chování jako biznisové. To znamená, když dělám online službu, tak a vezmu řidičák, a včera jsem to taky vzpomínal, když vezmu řidičák a nainvestuji do ní, já nevím, pár korun, to z tohoto pohledu jako celkového je to nic, udělat vlastně online požádání si. To znamená, regulérně mi klesne agenda na polovinu. Když to vezmu, jako kdyby jsem vzal, že 100% lidí to využije, tak mi klesne na polovinu. A ptá se někdo někdy, zdali, jako, co bude dělat ta polovina lidí, kteří jsou. Za mě by bylo úplně ideální, kdyby jsme jako tohleto vyhodnocovali vždycky, když se jako investuje do IT, aby to nebylo, že aha, tak teď jako znova vy potřebujete vždycky peníze. Na druhé straně, aby to bylo OK, co se tam ušetří, i když to jde skrz ministerstva, protože teď se bavíme konkrétně o tom, že na ministerstvu vnitra tato služba vzniká, vlastně my na KITu ve spolupráci s ministerstvem, no prostě spolu, a potom, ale ta agenda je dopravní. Ale baví se někdo mezirezortně, co znamená, co vlastně budou dělat ty úředníci. My, a jak jsem dlouhodobě já říkám, je tak, jak se umíme o lidi postarat ve fyzickém světě, to znamená na úřadech, v obcích a tam, kde to funguje, tak budeme muset být schopni jako postarat do lidí v online, dát jim zpětnou vazbu, že všechno udělali správně. Takže já si nemyslím, že je to v první řadě, že prostě teď se to jako vyseká jako ven a prostě zrazu všechno a bude to tady jak populisticky, jako když se mluví o tom, že pak jako se zeseká velký počet těchto lidí. Je to o tom naučit se starat do lidí v online, být schopný vysvětlovat, možno posílit na začátku úplně komunikaci, posílit to, že když přijdu poprvé na poštu a řeknu, že chci vypis rejstříku trestu, tak mi řeknou, že výborně, tady ho máš a chci tě, a už jsi tady naposled, protože tady máš digitální identitu, tady přihlásíš se do portálu občana, tam si to zažádáš a máš to klikem doma, takže už tě tady nechci vidět. A edukovat lidi prostě na všech místech. Vždyť si vzpomeňte, jak to bylo v bankách. Já si pamatuju svoje, přišel jsem do banky a řekli mi, že jsem chtěl udělat nějaký převod. Na začátku vždycky to za mě vyplnili a řekli, výborně, tady to máte, podepište a byl udělán převod. Pak poprvé mě naštvali jako v uvozovkách, jo, protože mě chtěli dostat z banky. Vyplňte si to sám. To už to jsem říkal, jako to byla moje vysoká škola CC. Tak jsem si to vyplnil sám a potom přišlo ještě to, že chtějí za to peníze. Jo, čiže ještě jsem platil za to a v online si to udělejte zadarmo. Tady máte identitu, můžete to dělat a je to v pořádku. A zase teď jsme v otázce toho, jak lidi motivovat. No lidi motivují peníze a nemusíme si říkat ano nebo ne. Takže kdyby jako to bylo, že všechno, co by bylo v online, je reálně jako levnější, je přístupnější, bude to i rychlejší, dejme tomu. Ale vím, že potom to vezmu a nemusím to konvertovat na checkpointu, ale zrazu to používám dál vůči celé veřejné správě nebo i soukromým firmám, když řeším hypotéku a tak dál. Voilà, podle mě je hotovo. Nejenom peníze, je tam taky to, co, že máme ten krásný konzultantský buzzword customer experience, ten zákaznický zážitek, jo, když upřímně řečeno. Pro peníze překonáte. projdu nějakou tou elektronizovanou službou, je to příjemný a pochopím to, tak člověk má trochu radost, trochu je na sebe hrdý, jak je ITík, jak je šikovnej. Myslím, že to je tím, že i z biznesu design služby nemůže vznikat v IT, musí vznikat v biznesu. No tak to a samozřejmě vědějí, ty customer experience, to není ale IT kategorie. Otázka je, kdo designuje tu službu ve veřejné správě a jestli tuhle kompetenci a znalost má. Protože myslím si, že to, co i o čem Vlado mluví, často to IT oddělení je to nejprogresivnější. Je to v té edukace jako za mě toho digitálního myšlení toho úředníka. Buď to ponechat, přesně jako biznesový, známe to z agilního světa, product owner. To je ta role, která má zůstat v té veřejné správě a může to klidně vyvíjet někdo mimo. Ale ta kompetence nebo ta znalost a ta ochota musí zůstat v té veřejné správě. Musí tam být dvě věci. Jo. Za prvý, já si opravdu nemyslím, že stát má schopnost si vybudovat IT oddělení, který to budou jako
sami dělat. Myslím, že to je blbost, protože ty projekty jsou, mají charakter jako přískokem vpřed. Není to úplně kontinuální činnost. Když něco zavádím, tak je to vždycky obrovský pík. Kdyby to stát najímal, dělají tuhleto chybu i soukromí firmy, tak si najmou obrovské množství lidí, pak je samozřejmě nevyhodějí, už ten projekt není, oni vymýšlejí si práci, která neexistuje, je to plejtvání zdrojema. Ale musí tam být dva lidi. Jeden, který je schopný kvalifikovaně dohlížet na to, co ten dodavatel vyvádí, jo? To je ten ITík. A druhý to je ten customer experience, ten jako který, a to podle mě tam vůbec neexistuje. Jo? Někdo, kdo se na to kouká v podstatě z hlediska toho občana, spotřebitele, a který přemýšlí, no dobře, když já to udělám takhle, tak oni budou dělat tuhletu chybu, proto jim tam musím dát k tomu panáčka s nápovědou, nebo jim tam něco předvyplním. To neexistuje vůbec podle mě. Teda, jestli mě Vlado zase nevyvede z nějakého omylu. Jo, a zase, všichni to děláme blbě. Docela dobře to dělá retail, jinak jako my firmy, které jsme B2B typu, tak přesně v této oblasti děláme neuvěřitelné chyby, protože spotřebitelé jsme my, jako který s tím budeme pracovat, a když přijde někdo z interních služeb a říká, prosím tě, zavádíme nový systém, řekni nám, co potřebuješ, tak co uděláme, všichni ho pošleme někam, neřekneme mu to, a když se to potom implementuje z krabice, tak se hrozně divíme, co to tam vymysleli. Takže jako je to chyba, kterou jsme 100krát udělali sami, jo. Ale ten stát, protože stát je retail, tak by ji dělat neměl. Ano. A to vlastně otvírá ještě jeden možnost, tady si položit dotaz, který taky přišel od posluchačů, a to je otázka toho, jak může veřejnost teda té digitalizaci pomoct. Jo. Když si vzpomenete, půjdete na začátek a tam jsme si říkali, že ta společenská poptávka je něco, co potřebujeme, aby k těm změnám došlo, že často, přestože občané zdánlivě volají po digitalizaci a po změnách, tak ale nejsou konkrétní, možná někteří potom vůbec nevolají, jo. Tak jaký je váš názor? Je to zase kombinace toho, že musíme občany edukovat v tom smyslu, co by mohli mít? Je to o tom, že to otevřeme víc a necháme věci si třeba udělat sami a po svém, jo. Tím pádem ultimátně řešíme Josefův příklon k retailovému přístupu, že on si prostě svoje rozhraní udělá sám, jo, a drž mi backend, frontend si udělám po svým, a personalizace frontendu je relativně běžná věc, nemusí to být jenom barva pozadí, to je spousta věcí, které už dneska i na internetovém bankovnictví si uděláte a může to jít dál. Tak vidíte tady někdo, jestli se někdo hlásíte, kdo by se k tomu chtěl vyjádřit? Já možná si můžu, ona to není úplně otázka na právníka, ale myslím si, že tato myšlenka vznikla jako shodou okolností v našem panelu. Takže společenská poptávka, ano, je to ten tlak. My jsme hledali vlastně, odkud má přijít ten tlak, který tu digitalizaci postrčí. Já jsem zastával takovou tu rakouskou herskou školu, jakože musíme na to mít jako super úřad nebo nějaký nový ministerstvo na digitalizaci, ale panelisti se s tím moc jako neshodovali a přetlačili mě v tom smyslu, že prostě vlastně potřeba nějak jako, a z Estonska zněl hlas, je potřeba mít nějaký entuziasmus, vlastně nějakou poptávku, že lidi to musí chtít. A jak říkám, není to otázka na právníka, ale já si myslím, že to je o tom těm lidem říct, že to mají chtít. To znamená, je to v podstatě nějaká kampaň informační, je to edukace. A pak je otázka samozřejmě, jakým dalším způsobem tohleto incentivizovat. Já teda, protože mám tu rakouskou herskou školu, tak já si dokážu představit, že to bude něco, co těm lidem prostě jakoby dáme. Jo, v tomhletom se hodně neshodujeme tady sebou, ale myslím si, že vlastně vidím i třeba i na tom Bank ID, ať už si o tom myslíme cokoliv, kdokoliv, tak pro mě to, že to moje banka vlastně zavedla, tak mě to vlastně velmi rychle přivedlo k tomu, že jsem si to vyzkoušel. A možná by ta moje cesta k tomu byla delší. Neříkám, že to je nejlepší způsob, ale je otázka, jestli nevyužít i toho, že pro toho člověka to vlastně položit a pak si jako může spíš jako opt-out jako v tu chvíli už, jo, než jako ho na začátku přemlouvat, aby do toho vlez. Ale myslím si, že v tomhletom teda režimu je třeba být velmi opatrný, aby se nám to neutrhlo špatným směrem. Co by byl ten špatný směr, pardon. No, že tohle možná je ta věc ohledně gamification, o tom se taky včera mluvilo, já nevím, jestli na gamification je český slovo nějaký, ale ty lidi prostě po takový škola hrou, dostat je do toho nějak pozitivně a nakonec, jak říkal Vlado, i ty banky nebo letecké společnosti vlastně k tomu lidi nějakýma způsobama donutili, že aby platili online, aby se čekovali online, prostě je potřeba k tomu
nějak jakoby ty lidi, ty zákazníky dovést, a ten stát by to měl udělat. Jednak tím, že to bude někde snadno dosažitelný, protože normální člověk asi ani neví, co všechno je digitalizovaný. Já se občas divím, co všechno už je digitalizovaný a nikde to není. Já se vrátím k té svojí super apce, prostě abych měl jednu apku, kde těch top 10 věcí, který ten stát s tím člověkem dělá online, aby tam prostě bylo, abych to měl na jednom místě. Ale nemůžu odolat. Máš to jsi mi nahrál na to, co jsem chtěl říct. Když se posloucháme, nevím teďka, kdo z panelistů to řekl, někdo to tady řekl, bylo to o, možná teď Eva, nevím. Když teďka se budeme sami sebe poslouchat, jo, a půjdeme mimo naši sociální bublinu, řekněme to takto, jo. Myslíte, že ta debata byla srozumitelná a že ten občan teďka by byl namotivovaný a řekl si ano, teďka se prostě ty věci posunou. Takže ta komunikace a to, že já, když půjdu na portál občana, já vím velmi dobře, jak Bank ID funguje, Vlado to ví, že jo, to je věc už 10 let, co jsme se snažili i třeba s Českou spořitelnou něco podobného udělat, tak přesto jsou to 4 kliky, jo. Takže i informovaný uživatel, jo, s tím má prostě obtíž, a když kolem toho není ta komunikace, není to sprioritizováno, tak ta adopce se nezmění. Jo. Takže využít všechny tyhle nástroje i k těm věcem, a to je možná jeden z dobrých bodů, že vlastně máme už hodně věcí, které můžeme použít, a ty lidi o nich prostě neví, protože i ani my o nich tady často nevíme. Jo. Zase na druhou stranu, když tady byla řeč o správě hesel, jako ano, já tomu možná rozumím, ale teda je to koncept, který je pro, troufnu si tvrdit, většinu populace jako velmi, velmi složitý. Jo? Jako to si myslím, že bude velmi obtížné jim tohle vysvětlit 80% populace, že takhle se může chovat ke svým heslům. Jo? Takže když vystoupíme z té své sociální bubliny, jo, uvědomíme si, že lidi se zabývají jinými věcmi než tímto, není to jejich core business, tak vždycky potom zjistíme, že buď jim to, jak říkal Vlado, znechutíme, jo, a posuneme je někam, anebo v tom lepším případě to hodně zpříjemníme. Jo, jo, a na tom by se, a někdy oni ani neví, že by to mohli mít příjemnější. Jo. To je v podstatě jako ten high level závěr. Jo. Ale dobře. Máme zhruba 15 minut do konce. Jo? Já se pokusím jenom kratičce nakopnout, co si myslím, k čemu jsme se dostali. Samozřejmě v tomto formátu, kdy si nemůžeme kreslit, kdy nemůžeme používat všechny prostředky, které samozřejmě do budoucna používat budeme, když se budeme snažit zejména my jako organizátor tlačit ty věci dopředu. Ale potřebovali jsme to nakopnout a potřebovali jsme si ty věci zprioritizovat, jo? Zvalidovat. Já za mě, jestli můžu říct, tak si myslím, že minimálně to, že vize a teď jaký komponenty vize potřebujeme, je jiná věc. Možná nepotřebujeme říct, jaký industry, což třeba zaznělo ráno, jaký industry budeme dělat, ale možná je důležité si říct, že vize je prostě o tom, že víc komunikujeme, že to je o tom, jak děláme marketing, PR, jo. To jsou ty komponenty té vize. A ty bychom si možná mohli říct, jaký jsou. Open government, to je složitá otázka, ale určitě je to něco, co na čem se taky shodneme. Můžeme mít rozdílný názory na tom, kde jsme a kam to potřebujeme posouvat, ale myslím si, že kdybychom to usnadnili a víc se otevřeli a víc delegovali na lidi mimo stát, aby se samo obsloužili, nejenom v tom, že si tam kliknou, ale že si to třeba sami vyrobí, je asi něco, na čem taky máme přiměřenou shodu. A ta společenská poptávka, když ještě teda vynechám vzdělávání, který se nechám nakonec, tak souvisí často s tou vizí. Jo? Prostě vy musíte komunikovat. Jo? Ta vize, podle mě závěr je, že tyhle body bych já slučoval. Jo? Prostě když bude jasně komunikovaná vize, když lidi budou vidět, že to zjednodušení a zpříjemnění jeho života tam je, zlepšení kvality života, tak se začnou chovat jinak. No a poslední teda vzdělávání, upskilling a podobně, tam asi mi zůstává ten trojúhelník toho, že říkáme ano, máme vzdělávání jako takový, jak mu všichni rozumíme, máme ty zásadní změny, ale pořád jsme u těch skillů.
Máme úředníka, na to jsme trochu zapomínali, to je Matějovo téma, se kterým si myslím taky souhlasíme, ale nad tím vším je pořád ta motivace. Jo? Proč by ten člověk se měl změnit? Jo? Co ho k tomu vede? U státního úředníka mám za to nějaké uznání a jak někdo říkal, to není jenom to finanční. Jo? To je můj, moje kredibilita, jo? Jak je moje postavení ve společnosti. Jo? Tohle jsou věci, které evidentně se musí změnit taky a jsou kvalitativní, jsou soft, ale podle mě budou mít velmi, velmi jako silný hard dopady. Takže to je moje krátké shrnutí předtím, než se pokusím zase vám všem dát slovo, abyste řekli, jak to vypadá podle vás. A možná začněme v onlineu s Michalem Pichoučkem, jestli můžu poprosit. Děkuju. Já s váma souhlasím, že změna vzdělávacího systému od mateřské školy až po retraining je to, co nás tady všechny čeká. Myslím si, že to je velikánská odpovědnost státu, že v tom prostě musí hrát jako nějakou důležitou, neříkám, že nezbytně nutně jakoby vůdčí, ale velmi důležitou roli. A vy se ptáte, k čemu to je dobrý, když se lidi nebudou chtít retrénovat. Já povím strašně druhý argument. To, když jako společnost, a hlavně public, nebudeme bránit změnám trhu lidský práce, který se vlastně mění pod rukama díky automatizaci. Prostě my buď to budeme chránit práci lidí, kterou mají dneska, tím, že prostě budeme se bránit té změně, nebo jako společnost si budeme podporovat. A když budeme podporovat, tak se ten trh práce bude měnit, ale lidem nebude zbývat nic jiného, než se retrénovat. A tam si myslím, že nastupuje role státu a společnosti, která by vlastně měla pomoct všem, kdo se retrénovat chtějí, aby se retrénovali. To je podle mě klíčová věc. A v tom vzdělávání se domnívám, že bychom jednak měli respektovat tu vlastně dětskou populaci, měli bychom vlastně zkoumat to, co vlastně děti a mladé lidi vlastně umí, jak se rychle učí, co je pro ně důležitý, co chápou. To, že se vlastně děti všechny dneska naučí anglicky z Netflixu, je vlastně skvělý, takže nemusíme řešit angličtinou. Zároveň jako říkat, jako, že nikdo nepochopí zprávu hesel, zeptejte se dětí, ukažte dětem na YouTube jako nějaký video, co to znamená vyhackovat účet a potom zkoumejme, jestli to je tak těžký nebo není, protože vlastně tou izolovaností lidí od problému digitální cybersecurity patří, vlastně utrácíme v společnosti ohromné prostředky. Dá se spočítat, že kdyby si lidé správně spravovali hesla, tak bychom jako společnost uštřili ohromné prostředky na cybersecurity a mohli bychom je investovat do digitalizace. Super, díky. Matěj? Plně krátká poznámka. Já mám v kapse chytrý telefon, který si za mě pamatuje moje heslo k mobilní klíč k e-governmentu. Jsem hrozně spokojený, takže díky všem, kdo jste tohle pomohli vytvořit, ať už jste z Apple nebo z Nakitu. Já myslím, že ten můj... Já nechci opakovat to kolem čeho jsem tancoval včera, tak jenom stručně. Jo. Myslím, že ten... jsme v situaci, kde 19. století technologie, hlavní technologie, parní stroj. 20. století klíčová technologie počítač, 21. století klíčová technologie myšlenky. Pokud dokážeme vytvořit i v tom prostředí veřejné správy dostatečný prostor pro kreativitu a pro překračování běžných hranic, tak si myslím, že dokážeme digitalizovat ještě na jedné vyšší úrovni. Nejen automaticky plňování formuláře, ale změna myšlení, změna způsobu uvažování o tom, co je to vlastně veřejná služba, kterou dodáváme. Super. Radim Polčák. Je na mě. Ano. Abych řekl něco epochálního na závěr, tak podle mě problematika vzdělávání a motivace občanů k tomu, aby využívali víc těch nástrojů, to je dlouhodobá věc. Ale tady máme teďka obrovskou příležitost, která je vygenerovaná tou blbou situací okolo pandemie. Najednou ta motivace využívat tyhle ty nástroje může poskočit a společnost se bude měnit a součástí té komplexní změny může být právě i tady tenhle ten pohyb. Ale nemyslím si, že bychom měli očekávat
od občanů, jednak, že budou sledovat tuto debatu, protože občané jsou teďka v práci, musí vydělávat peníze na to, aby mohli živit mě a vláda a ostatní. A jednak proto, že tuhle debatu by měli sledovat politici a ten tlak od občanů by měl být na to, aby měl politik nějakou vizi a ty vize, aby potom ve vzájemné konkurenci vlastně si občané vybrali, která z těch vizí je pro ně zajímavější. Jestli spíš stát, který směřuje k tomu, že se bude víc outsourcovat nebo insourcovat, jestli spíš větší otevřenost nebo důraz na bezpečnost a tak dále. Takže myslím si, že ten hlavní impuls musí být v nějaké vizi a nemůžeme čekat, že nám tady občané budou říkat, jakým způsobem, co máme dělat, jak máme psát zákony, kde máme implementovat, jaké technologie a podobně. Zase takhle bych to na ty občany asi pravděpodobně neházela, ta odpovědnost je jinde. Děkuji. Souhlas. Dobře, také bylo. Nepřekvapivě asi bych navázala na Matěje. Když to převedu do praktické roviny, tak podpora inovace veřejné správy skrz digitální přívětivou legislativu, aby se úředníci nebáli inovovat, aby se vlastně nebáli dělat riskantní kroky a abychom místo represe je za to chválili. A ta druhá praktická rovina, pokud se bavíme o otevřeném státu, tak jeden z těch nástrojů nebo dva může být jednak open source, což je software otevřený, kdy se i veřejnost může zapojit do rozvoje, a open data. To znamená zase to, co jsme se tady bavili, vlastně dát k dispozici veřejnosti a data a tak, aby mohla veřejnost pomoct a využívat ty data. Což zase myslím, že jako navazuje na tu legislativu a na tu podporu. Protože myslím si, že ta situace u veřejné zakázek, kdy mnohdy ten dodavatel nemá tu povinnost nebo ty data nechce poskytnout, je něco, co jde proti té myšlence. Mm-hmm. Super, díky. Martine? Já myslím, že by to téma digitalizace mělo být na té nejvyšší úrovni ve vládě nějakého ambasadora nebo někoho, kdo to tlačí. Nemusí to asi zrovna přesně být ministr informatiky, ale někdo prostě, kdo si to téma veme za svý a pak ho aktivně propaguje. Myslím, že se to udělá dost a že lidi to ani nevědí a o té edukaci, já taky přesně nevím, co, ale dneska mladí, když se chtějí něco naučit, jezdit na motorce nebo uhrit knedlíky, jak se podívají na YouTube, tak já nevím, jestli na YouTube jsou nějaký videa, který říkají vlastně, co se dá se státem komunikovat a jak. Tak myslím si, že opravdu je potřeba to nějak dostat do té společnosti, ukázat lidem pozitivně, co ten stát vlastně všechno dělá. My jsme to, někteří z nás jsou starší, pamatujeme, jsme měli občanskou nauku ve škole, tak já si myslím, že by mohlo i v těch školách se to nějakým způsobem těm dětem na středních školách zmínit, prostě co je digitalizace státu, co už je digitalizovaný. A poslední, co mě zaujalo v té diskuzi, bylo to customer journey design, jak jsme o tom bavíme, to user experience design. To si myslím, že do toho by ten stát taky měl nainvestovat, aby ty služby, když už jsou, aby byly opravdu user friendly, že by byly nějaký jednotný prostě grafický interface té státní správy, aby to bylo jednoduché, aby to bylo trošku jednotné, aby jsme se nemuseli při vyplňování každý dotazníku učit jinou logiku, jak to funguje. Takže to jsou takové tři věci. A je zajímavý teda, že tady nepadlo vůbec téma cybersecurity, jo, což je podle mě ohromný téma, že se o tom moc nemluvilo. Možná to je na samostatnou konferenci. A když už v tom kybernetickém prostoru tolik těch dat je i našich osobních, tak je potřeba se tím taky zabývat a ošetřit to. Souhlas. Teďka dáme slovo Vladovi a potom... Budete to mít těžší než já. No. Čím dál je to těžší. Já si z toho, co nezaznělo, tak bych jenom zkusil, že jako my máme vždycky všichni jako tendenci, když jsou mistrovství světa, tak by trénerem, teď byla pandemie, každý byl hygienik a podobně. Na druhou stranu si myslím, že je důležité si uvědomit, že když pracuji v biznesu a v této sféře, tak je to úplně něco jiného pracovat ve státě. Eva určitě řekne u neziskovce a tak podobně. Je to úplně jiný svět a může se to zdát, že vlastně vždy to není jiné. Je to úplně jiné. Je to úplně jiné tam vlastně pracovat, fungovat, dodávat a myslím si, že někdy by se, jako tím, tou otevřeností, o které si mluvil, tak si myslím, že by se mělo přijmout čím dál tím víc lidí, aby tomu rozuměli. Potenciálně tam samozřejmě chtěli pracovat, jak včera Matěj říkal, že on je fanda e-governmentu a rozhodně nás není moc. Takže já za tohle to podepisuji a myslím si, že fakt těch lidí není moc, který jednak tomu fandí a druhá, který tomu rozumí. Takže jenom předtím, než někdy jako dávat velmi rychle soudy nad tím doma, či už nad Twitterem nebo nad něčím a úplně odtažitě bez nějaké jako souvislosti a ničeho, tak je to samozřejmě hodně jednoduché
Na druhou stranu ten velký deficit je, že my v tomto rozhodně nejsme dostatečně transparentní, aby jsme řekli, co jsou ty okolnosti, které k něčemu vedly. Jasná zpráva. Dobře. Martine, teď ty. Díky. Za mě ty myšlenky určitě nebudou tak jako vzletný. Spíš já trošku cítím, že tady začíná práce, takže já si ji začnu trošku jako uspořádávat. Jo. Myslím si, že není na místě podlehnout nějakému tlaku nebo dojmu, že tohle to se vyřeší nějakým jako novým zákonodárstvím. Jo, určitě by to nemělo sklouznout k nějaký jako dělostřelecký přípravě typu pojďme udělat 10 nových zákonů, který nás někam posunou. Těch zákonů máme dost. A myslím si, že v jejich rámci už je možný se v tuhleto chvíli nějakým způsobem pohybovat a spíš hledat jejich limity a jejich možnosti. To vede k bodu 2, kdy přijde mi velmi atraktivní a hrozně cená ta myšlenka toho vydefinovat a nějak udělat bezpečným ten prostor, ve kterým bude spolupracovat veřejná sféra a soukromá sféra. Mm-hmm. Ať už to bude prozkoumání jakoby směrem k tomu, jestli ta veřejná sféra si tam může ten prostor nakoupit a něco v něm jako vyvíjet a dávat do něj peníze ze její strany. Otázka je, kam se dostaneme, protože je určitě hrozně důležitý udržet ty lidi na té veřejné straně jako v bezpečí. Protože asi nejhorší, co stát může svýmu člověku, který ho chce digitálně posunout, jako dělat, je to před ním pořád jako chrastit jako klepetama a říkat, počkej, až na tebe přijde jako kontrola. Jo. Takže to je jakoby jeden směr a otázka je, jestli je to edukace potom ke kontrolním orgánům a k těmhle těm věcem, takže to je ten směr jakoby veřejný. Pokud by to nešlo, anebo by to prostě pro tu veřejnou stranu představovalo příliš velký riziko, myslím si, že na velký zvážení, jestli by do tohoto bezpečného prostoru v podstatě nemohli dát peníze ta soukromá sféra, jo. Aby prostě podpořila tuhletu jednotnou myšlenku, která ve finále pomůže všem. A jestli by teda nemohla jako finančně zapopulovat na ten prostor ta soukromá sféra. Jo? To si myslím, že prostě stojí za to jako, jako si odpracovat a podívat se na to. A potom ještě další téma pro mě pracovní, který souvisí s financema. My jsme se tady bavili o tom, jak vlastně Česká republika jako incentivizuje vědu a výzkum. Myslím si, že v tom prostě jako trošku problém je. A zase, když si člověk po té incentivě chce sáhnout, tak jako čelí tomu, že finanční správa mu to prostě jako neuznává, vyčítá a hledá potom ochranu na soudě, což je prostě hrozně drahý. A myslím si, že k tomuhle tomu, nad tím jsme měli včera schodu s Radkem Špicarem, že na tohle by bylo potřeba se podívat znovu a možná tomu státu dát teda ten vzkaz, jako incentivizovat finanční úředníky za to, že vlastně tu podporu jakoby nedají, tak je sice stará zpráva, už to jsme si vědomi, ale byl to krok hrozně špatným směrem, který tomu biznesu vlastně řekl, tohle to jsou možná trošku jako nebezpečný zdroj. Jasně. Takže za mě tyhle ty tři pracovní. Dobře, Josefe, nikam to neodkláněj, máš minutu, jestli tě můžu poprosit. Dobře, já to teda odkloním, ale k tématu, které už tady padlo. Martin Ján správně říkal, prostě chceme-li digitalizovat, musíme ty lidi dovážet, prostě lákat, máme na co, super. Ale je tam ještě jeden zdroj kvalitních lidí, to jsou lidi, kterými necháváme plácat se pozadu. Naše vzdělávání je dost nedemokratický v tom smyslu, že pomáhá tomu, komu se pomáhá snadno. Vysokoškoláky nám generují zejména vysokoškolští rodiče a spoustu lidí necháváme se plácat na okrajích pracovního trhu, ačkoliv mezi nimi určitě bude plno jednotlivců, kteří mají skvělý IQ. A zase se vrátím k Estoncům, kterým jsme začali, tak s nima skončíme. Mně se strašně líbilo, když vyprávěli, co udělali dobře ve vzdělávání. Říkali, no teďka jsme založili novou školu programování. Udělali jsme je v místě, kde předtím byly uhelný doly. Jsem říkal, to je ono. Jak to, že nemáme v Chomutově nebo v nějaký z těch měst, které nám generují nezaměstnaný a průšvihy a věci, které úplně nejsou vynikající. Jak to, že tam neinvestujeme do toho, aby jsme vylovili z toho rybníka skvělí lidi a místo toho právě v těchto těch oblastech necháváme nejmíň lidí se vzděláním, jako kdyby byli zadarmo lidi, jako kdyby jsme jich měli přebytek. Že jo? Takže to je téma a vy jste se toho taky dotkla, ale jenom jako ťukem, tak tohle to si myslím, že bychom si taky měli udělat uzel na kapesníku. Mm-hmm. Matěj souhlasí, zdá se. A to nadšeně. Kroutí hlavou. Ne, myslím, že souhlasí. Myslím, že s tím můžeme souhlasit všichni. Já jenom zkusím to už teďka uzavřít velmi technokraticky. Teď už myslím, že už všechno zaznělo. Jenom chci říct, že my všechny tyhle podněty se sbíráme, budeme se snažit postavit nebo poskládat do nějakého konkrétního postupu dalšího. Opravdu nechceme to tímhle ukončit, tuhle investici my za nás uděláme.
potom za vámi přijdeme s tím, jestli byste byli schopni, ochotni se na tom nějakým způsobem dál podílet. Mně tady to, co říká Martin, za mě se to líbí, ač teda všichni měli skvělé vstupy a myslím, že směrově se asi shodneme, ale vytvoření nějakého bezpečného prostoru, jo, vytvoření něčeho, kde by právě státní správa a občané a firmy mohly fungovat, si myslím, že jako věc, která mi z toho pořád vypadává, ať už to říkáme tak nebo jinak, implicitně tohle tam prostě je. Jo. Takže na tomhle my se budeme snažit pracovat a tím bych vlastně dnešní diskuzi ukončil. Díky vám všem, panelistům, díky taky našim partnerům, kteří nás podpořili ještě jednou. A to je konec dnešní diskuze. A uvidíme se snad příště. Díky. Děkujeme. Digitalizací Česka dnes rozhodně nekončíme. Iniciativa Czech Set Go totiž bude pokračovat dalšími konferencemi, která se zaměří na následující témata. Práce a vzdělávání v době digitální. E-health a digitální zdravotnictví. Automatizace a digitální firma 5.0. No a také e-commerce a digitální zákazník. Díky, že jste byli s námi a těšíme se na příště. Děkujeme, že jste s námi strávili dva intenzivní dny první konference Czech Set Go. Naše cesta ale teprve začíná a my se na vás budeme těšit dalšího dílu nazvaného Budoucnost práce a vzdělávání v době digitální.